Krásné dopoledne sobotní, já vás vítám na předposledních pokrocích v biologii letošního roku. A ještě než tady předám slovo prvnímu našemu přednášejícímu, mnozí z vás jsou studenti vyšších ročníků, co jsem tak jako vypozorovala. Ráda bych připomněla přijímací zkoušky na nečisto, které se konají hnedka týden po konci pokroku 9.4. Kdo byste chtěl zjistit víc informací, tamhle v rohu na stole máte letáček. A já už tady vítám tedy našeho prvního přednášejícího, pana docenta Jana Votýpku z katedry parazitologie, a ten vám o sobě určitě poví víc. Tak já děkuji za slovo, také děkuji, že mám možnost vám něco málo povědět o patogenech nebo infekčních agens nebo cizopasnících. To dnešní naše povídání bude v tom duchu, že se nám potkávají dva pohledy na ten svět kolem nás. Jeden je částečně obsažen v tom samotném názvu, kde máme slovo patogen. A v tuto chvíli my se dostáváme do světa medicíny. Je jedno, jestli je to humánní nebo veterinární medicína, ale je to chápání toho patogena jako něčeho zlého, něčeho, co nám způsobuje onemocnění nebo nás dokonce může zabít. A vedle toho máme pohled na svět ze jakoby infekční agens nebo cizopasník. To je pohled spíše biologický, evoluční, možná částečně epidemiologický. A je to pohled na interakci mezi dvěma nebo eventuálně větším počtem organismů, co spolu nějakým způsobem žijí, někdy si pomáhají, někdy si částečně škodí, ale vlastně tam nemluvíme moc o té nemoci nebo o tom zabíjení. Ono totiž správný cizopasník svého hostitele nezabije a většinou mu ani nespůsobuje žádná vážná onemocnění. Jenomže tím, že se na ty patogeny, infekční agens nebo cizopasníky koukáme prizmatem těchto dvou pohledů, tak často dochází k nějakému nepochopení. Ten lékař vždycky bude chápat infekční agens jako to zlo, jako splozence ďábla, který se nám snaží nějakým způsobem ublížit. Zatímco evoluční biolog se na infekční agens může klidně koukat pohledem, že je to to nejlepší, co nás potkalo na tom světě. Jelikož díky tomu tady všichni sedíme. Kdyby nebylo cizopasníků, kdyby nebylo infekčních agens, tady nikdo z nás není. Je tady jakási hmota jednobuněčných a sexuálně se dělících hnusných měňavek. Myslíte si, že jsem se zbláznil, když povídám takovéhle podivné věci? No, dneska se ukážem, že to tak možná skutečně je. Jinak ještě na ten začátek bych chtěl odkázat, že pokud byste se chtěli něco více dozvědět o cizopasnících, tak jsme vydali knížku o parazitech a lidech. Letos snad bude obnovená edice, kde bude nejenom o cizopasnících, ale bude i o dalších infekčních agens, jako o virech a podobně. A ještě bych odkázal na časopis Živá, v němž mimochodem vychází speciální seriály cílené zejména na gymnaziální studenty a jejich učitele, na pedagogy, kde se snažíme nějakým způsobem seznámit nejenom s biologií, ale dávat zde i návody a praktické listy, výukové listy, co dělat na hodinách se studenty, s žáky a jakým způsobem se podívat na tajemství, která nás obklopují. Takže čtěte Živu, podívejte se do Živy, můžete si ji kupovat, můžete si ji stahovat v podobě PDF-ka, zejména teda u těch učitelských částí. Tak pojďme se tedy podívat na to, o čem jsem mluvil na začátku. To znamená na ty dva pohledy, na ten medicínský a na ten biologicko-evoluční. Když budeme mluvit o onemocnění, takže teď jsme v tom světě medicíny, tak vždycky si musíme povědět, že máme buď to onemocnění nějaké neinfekční povahy, těch je v současné době většina, to jsou civilizační onemocnění, cukrovka, rakovina a tak dále. A pak tady máme nějaká infekční onemocnění, kde je jakýsi infekční agens. To znamená něco živého, co se dostane do našeho těla a dělá tam nějakou větší či menší neplechu. U těch infekčních onemocnění se tudíž musíme nakazit
z něčeho nebo od něčeho. Jo, cukrovku, když budete tady vedle sebe sedět a jeden z vás ji bude mít a jeden nebude mít, tak si moc nemusíte bát, že byste ji chytli. Ale když jeden z vás bude mít covid a jeden nebude mít covid, tak tam jako už ta možnost jaksi existuje, že byste se nakazili. No a těch způsobů, jak se nakazit, je pochopitelně spousta. Je to nějaký kontakt, je to ta kapénková infekce, tu si nemusíme vysvětlovat, tu teď všichni zažíváme na vlastní kůži nebo na vlastní plíce. Máme tady pak pochopitelně způsob nákazy pomocí nějakých vektorů, ať už jsou abiotické v podobě nějaké vody, jídla a podobně, anebo nějakých biotických, kde je to skutečně živý a my to jako ulovíme, sníme, nebo ono nás to v uvozovkách uloví, klíště nás uloví a během toho, co na nás vesele saje, tak nám také vesele něco dává v podobě nějakého patogenu. Když se podíváme na ty infekční nemoci z pohledu současného světa, tak oni dělají nějakých 20-25% maximálně a do toho musíme započítávat ten rozvojový svět. Byť pochopitelně v současné době máme v hlavě jedno z nejdůležitějších současných infekčních onemocnění COVID-19, tak ani ten to zas tak moc nezamíchal. Ano, zvýšil pochopitelně množství lidí, co podlehli nebo onemocněli covidem, ale stále je na tomhletom světě dominantní ty neinfekční onemocnění. Ale nebývalo o tom tak vždycky. Podíváme-li se do minulosti, tak vlastně většina lidí podlehla infekčním onemocněním a dokonce platí taková zajímavost, že až do první světové války včetně, během válečných konfliktů většina lidí podlehla infekčním onemocněním a nikoliv těm samotným válečným zraněním. Až od druhé světové války jsme se konečně dostali a zvládli jsme to jako lidstvo na takovou technologickou úroveň, že dokážeme sebe zabíjet lépe těmi zbraněmi, než to dokázali během těch válečných konfliktů ty infekční agenci. Takže jo, zvládli jsme to. Další takový pojem související s medicínou je patogen. V tom samotném názvu už se nese označení, že ano, patogen nám způsobuje něco zlého, bolest, utrpení a tak dále. Takže vlastně nám způsobuje to onemocnění. Takže chápeme jako patogen jakýkoliv infekční agent, může to být virus, bakterie a všechno možné další. My to obecně můžeme označit jako parazity, k tomu se dostaneme tomuhle označení, a ten nám způsobuje onemocnění u svého hostitele. Onemocnění je nějaký změna stavu, většinou fyzického, může být teda i psychického, ale nás spíš teď bude zajímat ten fyzický stav, kde dochází k nějakým změnám fyziologických hodnot a podobně. Pokud něco dokáže ten cizopasník způsobit onemocnění, tak je patogenní, je to patogen. Ale většinou bychom neměli používat, že je něco víc nebo méně patogenní, když to v tom běžném slovu používáme, jelikož to je něco jako s těhotenstvím. Jo? Někdo nemůže být víc nebo méně těhotný, může být maximálně během stádiu těhotenství, ale buď to teda těhotná ta dívka je nebo není. Jo? A patogen buď to jako vyvolává nemoc nebo nevyvolává. Ale kdybychom chtěli jaksi poukázat na to, jak moc je ta nemoc nebezpečná, jak na moc nás poškozuje, tak k tomu máme spíš to označení virulence. Ono to pochopitelně vychází od těch virových infekčních agent, ale obecně se to používá i u těch ostatních patogenů nebo u těch ostatních infekčních agent. Byť tady existují i jiné způsoby výkladu. A teď k tomu, co jsem zmínil, to znamená, jak vlastně my na ty infekční agens nebo na ty patogeny nebo cizopasníky nahlížíme. Tak buď to můžeme v nějakém takovém úplně širokém pohledu, kde zjišťujeme, že infekční agens může být úplně cokoliv. Začínáme, nebo infekční agens, spíš tím patogenem, parazitem. V konce tím může být jako typ DNA a pochopitelně pak se v tom systému biologickém posunujeme výše, až končíme někde u živočichů, rostlin a podobně. No a nebo to můžeme chápat trošku v tom uším významu, to znamená, že cizopasníci jsou ty jednobuněční, nebo jsou to nějaký helminti nebo členovci, takže jsou to v podstatě eukaryota u živočichů, to znamená ty, co jsou u kytek a u dalších hostitelů nějak nepočítáme. A mohli bychom je označit jako takovou svatou trojici. Nicméně, když si to nadefinujeme, že jsou to eukaryota, tak nám z toho vypadly chudáci houby, ty se vždycky dostávají tak nějak mimo to, ten náš zájem a zůstávají i v té medicíně malinko na okraji zájmu. Ale dneska nebudou, dneska se to nestane, dneska ty houby započítáme a budeme si o nich malinko také povídat. Tak a teď, jak je to mezi vlastně infekcí a patogenitou? To znamená, dostáváme se do toho okamžiku, kdy
máme vedle sebe to chápání biologické nebo evoluční a vedle toho to chápání medicínské. Tak důležité je, že infekce ne vždycky znamená nemoc, což v minulosti bych musel možná vysvětlovat složitěji, teď už to všichni tak nějak tušíme, jelikož je tady spousta těch asymptomatických nosičů covidu, to znamená, oni ve skutečnosti vlastně nemají covid, jelikož covid je označení onemocnění, oni jsou pouze infikováni tím původcem toho covidu, ale neonemocní, takže žádnou nemoc nemají. Nicméně můžou být infekční vůči svému okolí. A takhle to platí u spousty infekčních agent. To znamená, my se můžeme infikovat, můžeme být infekční vůči ostatním lidem nebo podle toho, jaký je životní cyklus toho daného infekčního agent, ale k žádnému onemocnění nedojde. Jsme asymptomatičtí, to znamená bez jakýchkoliv projevů těch nemocí. Takových je spousta. Dejme tomu, EB virem se nakazí polovina populace lidské, takže polovina z vás je nebo bude infikována tímhletím virovým agens, ale jenom občas výjimečně se u někoho vyvine mononukleóza. V tom počtu, co jste tady, tak možná jste někdo už tu mononukleózu měl, ale většina z vás ji nikdy mít nebude, byť v sobě ten infekční agens máte. Další virus, herpes simplex, ten je ještě běžnější, to můžeme povědět, že dva z vás se tady můžou nahlásit, kdo ho nemají, teda kdybychom věděli, kdo to je a všichni ostatní ho mít budou, možná ještě víc, ale jenom občas někdo z nás má ty typické projevy tohohle onemocnění a to je, že se vám objeví opary na ústech a to znamená, že máte to onemocnění. Ale infikovaný jste v podstatě všichni. Stejně tak u lidí, co dělají v lese, často se setkávají s klíšťaty, tak pokud se podíváme na jejich protilátky, zjistíme, že ukazují na kontakt toho člověka s bakteriemi, které mohou vyvolat onemocnění zvané lymská nemoc neboli borelióza, ale u většiny těch lidí k tomu nedošlo. To znamená, neměli to onemocnění, ale jsou infikovaní. A mohli se stát hypoteticky i zdrojem infekce, i když tady u toho onemocnění k tomu většinou nedochází. No a poslední snad, abychom nezůstávali jenom u těch nicotných malých věcí, jako jsou viry a bakterie, tak si můžeme zmínit toxoplazmu gondii. Odhadem 10, možná 20%, to znamená pětina obyvatel naší země, takže zase můžete se odpočítat takhle, jak tady sedíte. V podstatě v každý tý řadě jako jeden z vás asi bude toxoplazma pozitivní. Sedí vám ten cizopasník někde v těle, může i v mozku, možná vám může ovlivňovat chování, to je možné, ale nevyvolává u vás onemocnění. Takže nemáte toxoplasmózu, byť jste infikovaný toxoplasma gondii a asi tím zůstanete infikovaný po celý život. Takže důležitý poznatek, co by člověk si měl pamatovat, že infekce neznamená vždycky nemoc. A na to často zapomínáme. Teď opět ty dva pohledy, to znamená, jak se liší patogen a jak se liší cizopasník. Tady myslím v tom všeobecném, tom nejširším slova smyslu, chápání, takže nás nezajímá, jestli je to virus, bakterie nebo tasemnice, to je jedno, nazveme to takhle. Tak skutečně správně vychovaný, myslím, evolucí cizopasník dlouhodobě žije nějakým způsobem na úkor toho svého hostitele, ten je většinou jenom jeden, může mu nějakým způsobem škodit, tím je definovaný, to znamená, může, dejme tomu, snižovat jeho fitness nebo něco podobného, ale nemusí nebo nesnaží se ho zabít. On z toho sám nic nemá. Vlastně ten cizopasník a ten vztah mezi hostitelem a cizopasníkem je jenom jeden z typů symbiózy. Symbióza znamená spolužití. Ten, to slovo samo o sobě, to spolužití vám nedefinuje, jestli je hodný to spolužití nebo zlý, nebo jaký je tam vlastně ten vztah. Ono jenom povídá, že tam je dlouhodobý život dvou organismů spolu. Teda dvou, co náleží do jiných nějakých taxonomických skupin. Jo? Když žijou dva lidi spolu, tak to úplně symbiózou nenazýváme, jelikož spadají do stejného živočišného druhu. Tak a teď my tam máme ten mutualistický vztah, parazitický nebo komenzální, to asi víte.
jak to funguje mutualisticky, to je tam, když si vzájemně pomáhají a oba dva z toho mají nějaký užitek. Komenzální, když jeden z toho má užitek a jednomu je to v zásadě jedno. A parazitický, to je ten, o něm se teď bavíme, je, kdy jeden z toho má užitek a jeden z toho má neužitek, nebo teda nějakým způsobem ztrátu. Nicméně, jako nadefinovat tyhle ty vztahy není vůbec jednoduché, oni se mohou měnit celkem snadno a rychle. Za chvíli nám začnou lítat čmeláci. Takže až kolem vás poletí nějaký čmelák, čmeláčí samice, tak si všimněte, že na sobě může mít tyhle ty trostoče. Co to znamená? Jednak to znamená, že ona ještě nemá hnízdo a hledá ho. A jednak tedy, že se na ní usídlil tenhle ten trostoč. Zajímavý je, nebo vtipný je, že on se jmenuje teda tenhle ten úplně ne, ale kdysi se jmenoval parazitus. To znamená, že tento slovo my používáme nejenom na ten na ukázku toho vztahu, ale skutečně něco s tím jménem existuje. Ale ve skutečnosti to cizopasník není. Jelikož on se nechává na té samici vozit a vlastně na ní trávil celou zimu. Ve chvíli, kdy ona založí hnízdo, tak z ní sleze a začne žít v tom hnízdě. Takže do té doby byl fretik, takže se nechal vozit jako v autobuse. Malinko jí mohl, pokud jich tam bylo hodně, tak jí vadil, že jí zatěžoval, ale jinak jí to mohlo být jedno, to je jako komenzál v podstatě. Pak v tom hnízdě může začít škodit, protože jí loupí zásoby, co tam nosí svým budoucím potomkům. Takže je to kleptoparazit, jako zlodějský cizopasník. Jo? Cizopasníci vždycky nemusí sát jenom z vašeho těla, ale můžou vám vzít z vašich zásob a podobně. Takže to je cizopasník. Ale pak, když se to hnízdo začne zvětšovat, tak on tam začne lovit jiné nezvané hosty toho daného hnízda, které by mohly poškozovat ten plot. A v tu chvíli už to začne být mutualista, jelikož vlastně tomu čmelákovi pomáhá. Takže vidíte, že ono jako nadefinovat ten vztah není vůbec jednoduché a že se to různým způsobem mění. Konec konců ta složitost těch vzájemných vztahů se objevuje opakovaně a ne vždycky nám musí být na první pohled jasné. Možná si vzpomenete na fíky, tohle teda ne úplně platí u těch fíků, co my jíme na Vánoce, ale u většiny fíků platí, že musí být oplodněný fíkovnicí. A tahle ta fíkovnice, když vniká do toho semeníku, tak ona sice opiluje, to ano, ale současně si tam také vezme ty semínka a vlastně se v nich vyvíjí. No a teď je nutný, abychom ten vztah, tu balanc nastavili takovým způsobem, aby vlastně ona byla mutualista a ne cizopasník toho daného hostitele nebo té dané trostliny. Tady nás teda nezajímá, že hostitelem je kytka, jo? Vememe to obecně. Takže ten fík, aby nějakým způsobem umožnil jednak to opilení, ale současně, aby dovolil té fíkovnici vývoj, aby tam ten vztah jako dlouhodobě mohl fungovat, tak on udělá různě dlouhé květní stopky s tím, že aby ten vztah fungoval, tak do toho ještě musí vejít nebo vstoupit parazitická vosička, která cizopasí na těch fíkovnicích. Takže máme fík, který chce být oplodněn, pak máme fíkovnici, která se chce vyvíjet v jeho semínkách a během toho oplodňuje. A pak tady máme parazitickou vosičku, která se chce vyvíjet v těch fíkovnicích. Pokud by jaksi zájem kteréhokoliv z této trojice převážil, tak se celý ten systém zhroutí. Takže ten fík udělá různě dlouhé květní stopky s tím, že ty, co jsou nejblíž, ty, co jsou nejblíž té dutině, to znamená nejdál od té stěny toho fíku, tak ty většinou zůstanou pouze pro opylení a vznikají tam semínka. Ty, co jsou naopak nejblíž k tomu samotnému té stěně, tak ve chvíli, kdy do nich naklade ta fíkovnice, tak má celkem jistotu, že zvenčí do ní naklade ten parazitická vosička a tudíž bude zničena.
Takže tam jako nemá moc šanci se dovyvinout. No a pak jsou tam, pak je tam ta centrální část, kde někdy se udělá semínko, někdy se v tom vyvine ta fíkovnice a někdy se v ní vyvine ten parazitoid, který zajišťuje vlastně ten balanc mezi těmi dvěma účastníky tohohle procesu. Takže to byla jenom taková odbočka, jak vlastně složitě ty systémy vznikají a jak udržovat, aby cizopasník, respektive aby ten vztah byl třeba mutualistický a nezačal se naklápět do toho vztahu parazitického nebo parazitoidního. A takhle si musíme uvědomit, že to bude fungovat ve většině těch vztazích. To znamená, že jakmile jsou tam dva, tak každý chce nějakým způsobem na tom vydělat. A ve chvíli, kdy začne vydělávat moc, tak se ten vztah může celkově zhroutit. Takže to je to, ten balanc, který s ním se setkáváme. Vy si tady budete povídat, nebo jste si možná ještě povídali, ale zejména myslím dneska odpoledne si budete povídat o tom, jak vlastně vypadá ten balanc v těch jednotlivých ekosystémech nebo biomech země. To znamená, ať už je to tady ten suchozemský, ten je nám nejbližší, jelikož tam jsme se kdysi postavili na zadní nohy a stal se z nás člověk, nebo ať už jsou to ty ekosystémy vodní, ty jsou nám také blízké, jelikož jsou takové snadno uchopitelné, jsou většinou pěkně uhraničené, teď teda myslím, my, že jo, suchozemci, jo, ne, ty, co tam mají ten nekonečný oceán, ale v těch našich podmínkách jsou ty ekosystémy taky jako hezky uchopitelné, jelikož jsou jasně uhraničený a dá se na nich jaksi ledasco ukazovat. No ale pak tady máme ještě ekosystém hostitelé, o něm se většinou moc nemluví. Jelikož tyhle ty ekosystémy jsou nám v podstatě schovány, byť jsou nám nejbližší, jelikož to jsme my sami, ale vlastně do sebe moc nevidíme. No a když se podíváme, jak tenhle ten ekosystém je osídlen, tak zjistíme, že je to vlastně gigantická zoologická a na každý ten ekosystém nebo na každého toho hostitele se mohou začít adaptovat jeho symbionti. Teď nám vlastně ani v tuhle tu chvíli nemusí jít o to, jestli jsou mutualistický, komenzální nebo parazitický, prostě jsou to nějaký jeho symbionti. Kdybychom se podívali na ten parazitický systém, tak tady vlevo máme takový zjednodušený velice stromeček současného života a vidíte, že kde je stůl, kde je ta možnost, tak okamžitě nějaký ten cizopasník se tam vyvine. To znamená, že v podstatě v každé větvi organismu na této planetě se část z nich vyvinula k té firmě toho cizopasení. A ve chvíli, kdybychom tam do toho ještě zanesli ty mutualistické vztahy nebo komenzální vztahy, tak by to skutečně už bylo pomalu na každé z těch daných větví. Když se jenom podíváme, že živočichové jsou nám takový bližší, máme také nejlépe zdokumentované, tak mezi živočichy se, dejme tomu, cizopasný způsob života vyvinul nezávisle 222krát. Je to takový hezký číslo, ono pochopitelně možná, že to tak úplně nebude, ale jak si ti, kdo ho počítali, tak došli k tomuhle pěknému, pamatovatelnému číslu. Takže je skutečně vidět, že kde je ten stůl, ta nabídka toho jídla, tak tam se okamžitě objevuje i ten daný cizopasník. No a díky tomu se nemůžeme divit, že ty paraziti jsou vlastně jednou z nejběžnějších, nejpočetnějších skupin, pochopitelně ne taxonomických, ale ekologických skupin na Zemi. A zase teď myslím ty cizopasníky i v tom pojetí, v tom senzu lato, to znamená i bakterie, viry a tak dále a tak dále. Jak je to možné? Oni totiž, nebo ten symbiont, teď zase bychom to mohli povědět i v tom obecném pojmu, tak on má několik možností. On se buď to může specializovat na nějaký jeden druh hostitele, anebo naopak se může stát generalistou, aby zasáhl co největší počet těch hostitelů. Pochopitelně ke každá tato životní strategie má svoje výhody a nevýhody. Výhodou, když je specialista, tak je, že může snadno cílit na ty ekologické nároky toho hostitele, na jeho imunitu, dokáže najít ten způsob, jak tu imunitu obejít, jelikož vlastně bojuje pouze s jedním hostitelem, jenom s jednou imunitou. Ovšem má tu nevýhodu, když ten hostitel vyhyne nebo nějakým způsobem vyvine nějakou antiadaptaci, tak
ten cizopasník zmizí ze světa, nebo ten symbiont zmizí ze světa. Když budete generalisti, tak pochopitelně máte zase ty nevýhody tím, že se musíte adaptovat na velký počet imunitních systémů a ekologických způsobů a NIK a podobně, ale zase máte spousta jakoby backupů, to znamená těch zásob, když se jeden druh vás baví, tak vy jste ještě někde schovaný v jiném hostiteli a vlastně vám to vůbec jako nemusí až tak moc vadit. No a tenhle ten systém, co jsem tady zvolil, tak je ještě on malinko složitější, jelikož do toho vstupují nejenom ty samotný cizopasníci a jejich hostitele, ale ještě nám do toho můžou vstupovat nějaký další aspekty, jako je nějaký hmyz, který přenáší toho daného patogena mezi hostiteli a zase. Ten samotný může být taky buď to specialistou, nebo může být generalistou. A tady se vám začíná už jako celkem složitě proplétat ta síť těch vzájemných vztahů. To samé, když se podíváme na hostitele, nemusíme to hledat z tohohle pohledu těch generalistů a specialistů, i když to máme také ještě zmíněný tam vlevo, ale když se budeme koukat na vlastně umístění těch hostitelů v krajině, nebo tady to můžeme mít ve vodě, nebo podle těch ekologických nároků, tak zase ten cizopasník může cílit buď to na jednoho specifického hostitele, v jednom daném místě, nebo se může snažit jako toho hostitele postihnout v celé jeho ekologické nice, nebo naopak v té dané ekologické nice může postihovat všechny hostitele, a nebo to může dotáhnout tak daleko, že bude ve všech ekologických nikách postihovat všechny hostitele, což je teda nejsložitější, k tomu většinou nedochází. Ale něco podobného už jsme si tady pověděli, a to je teda ta Toxoplasma gondii. Toxoplasma gondii, co je teda v každém pátém z vás, tak ta dokáže infikovat většinu savců a ptáků, a to vlastně všude po světě, kosmopolitně. Takže ta to zvládla, ale je to spíš výjimka. Jo, málo který z těch cizopasníků to dokáže dotáhnout takhle daleko, aby mu byl ten hostitel jistým způsobem lhostejný a dokázal se vyvíjet v každém. Většinou tam nějaká specializace je. I když taková ta úplná, absolutní, totální specializace, že bychom mohli povědět, že je to endemit nějakého daného živočišného druhu, ta zase tak moc častá taky není. Je to někdy většinou mezi, tak jak už to v té biologii bývá. A když už jsem pověděl ten endemit toho daného druhu, tak my máme nějaké endemity svoje, již chápu, endemit se většinou vztahuje na geografické území, ale mohli bychom to stáhnout i na hostitele, jako ta hostitelská specifita. A tady máte mezi těmi klasickými cizopasníky, to znamená vůbec nemluvím o bakteriích, virech, houbách a podobně, a o těch klasických cizopasnících, tak vidíte, že jich je celkem značný počet specializovaný na člověka. Nikde jinde se nevyskytuje. Tak jak tady sedíme, tak všichni máme demodexe, trubníky ve svých vlasových folikulech nebo v žlázkách, mazových žlázkách v naší kůži, takže všichni, jak tady sedíme, jsme infikovaní. A máme je jenom my, s nikým jiným je nezdílíme, psi mají svoje, kočky mají svoje, my máme svoje, vzájemně se je nevyměňujeme. Jo? A takhle bychom mohli pochopit, a některých konec konců spousta lidí aspoň jednou za život má veš dětskou, hlavovou, a to je opět lidský specialista. Když budeme se svým psem v posteli, tak on od nás vši nechytí a my od něj, kdyby náhodou měl nějaké vši, tak je nechytíme také. Takže ta hostitelská specifita je tady skutečně vysoká a setkáváme se s ní opakovaně. Opět platí, že čím je ten hostitel větší a dlouhověkejší, tak tím bude mít větší počet těch specifických infekčních agent, což dává smysl. Jo, taková jepice, i když tak jepice je vlastně nějaký dost dlouhoživá, ale pochopitelně, kdybychom vzali nějaký velice krátko věký organismy, tak ty těch svých cizopasníků budou mít méně, ale nakonec bychom tam vždycky nějakého našli, aspoň v té skupině těch virů. Když ještě se bavíme o tom ekosystému toho hostitele a co on poskytuje těm svým symbiontům, co se s ním snažíte a dlouhodobě žít, tak kdybychom se podívali jenom na nás, na člověka, tak zjistíme, že část naší DNA, a teď záleží na tom, jak to budeme počítat, mezi 8 až 50% bude jistým způsobem cizopasná. To znamená, je to dlouhodobý vztah, kdy my máme tuto DNA v našich buňkách a bohužel se jí nedokážeme zbavit. Ona nám už tam moc neškodí, no nicméně ten náš systém zatěžuje, jelikož minimálně musíme vždycky znovu a znovu v každé buňce postavit. Kdybychom se podívali i na ty buňky našeho těla, tak zjistíme, že jich uvádělo se
že jich je desetinásobně víc těch, co nám nenáleží. To znamená, že jsou to buňky nějaký bakterií, kvasinek a podobně. Teď se to číslo malinko snížilo až na číslo 2, nicméně stále platí, že většina těch buněk v tom našem těle není teda buněk homo sapien. Takže tady, kdybychom vzali kolegu nebo tamhle kolegyni, vzali si na jednotlivý buňky a ke každý z nich napsali cedulku, tak ten homo sapien se vyskytne v méně než polovině teda těch popisků. Ta zoologická, jak jsem povídal na začátku, je skutečně značná. Vemte si, že každý z nás hostíme až 10 000 druhů s tím, že každý jedinec, jak tady sedíme, máme v sobě 1 až 1,5 tisíce druhů bakterií. A kdybychom takhle sečetli všechny v té místnosti, co tady jsme, jelikož my je nemáme identicky, jak bychom se dostali někam na to číslo kolem 2 000, kdybychom pak sečetli celé lidstvo, tak bychom se dostávali na počet kolem 10 000 druhů bakterií. To je jako gigantická zoologická. Jo? To by si už ani nikdo nezapamatoval ta jména, byť oni teda často ani ta jména nemají. No ale když jsem povídal 10 tisíc, tak to stále chybí, že jo, nějaký počet, takže ten zbytek jsou viry a nemusíme se bát, oni většinou nejsou, že by žili v našich buňkách nebo napadali naše buňky, jelikož všechny viry jsou cizopasní, oni musí žít v těch hostitelských buňkách, jinak by vlastně neexistovali, ale oni žijou v těch bakteriích. Takže i ta bakterie vlastně má svého cizopasníka, takže mu nedokáže utéct. No a kdybychom sečetli geny, tak tam by to bylo ještě silnější, mnohem víc genů náleží těm našim souputníkům, než nám vlastním. O bakteriích samotných moc mluvit nebudu, jelikož to je mi skupina, co je mi celkem vzdálená, ale je to opět něco, s čím se setkáváme až v těch posledních 15 letech nebo 10 letech, kdy si uvědomuje, že ten mikrobiom, ano, jsou to v podstatě ekologicky komenzálové, nějakým způsobem tam žijí a nám nevadí. Jenomže když se na to podíváme detailněji, tak zjistíme, že ten systém je natolik vyladěn a vyvážen a vybalancován, že pokud bychom se jich zbavili, tak by nám to najednou začít vadit mohlo. Takže oni nám poskytují nějaké služby. Zase je složité je nazvat úplně mutualisty, protože nějaký z nich by odsud zmizet mohli a nevadilo by nám to. Nějaký z nich naopak nějakým způsobem pomáhají, ale my ještě nevíme jak. A v poslední době se začíná dávat ten náš mikrobiom, ať už teda bakteriální, ale pochopitelně nezapomínejme, že jsou tam i houby a další účastníci, tak že se dávají do souvislosti úplně se vším možným. Ať už s dietickými návyky toho daného člověka, ale klidně i s pamětí, inteligencí, zdravotním stavem a dobou dožití. Takže najednou tahle ta osádka naší, dejme tomu, zažívací a dýchací soustavy, ale pochopitelně i jiné máme na kůži, je určující aspektem mnoha částí našich životů. Ale my jsme teď úplně na začátku, my jsme sotva tak zjistili, že tam jsou. Díky novým metodám sekvenování je dokážeme spočítat, dokážeme povědět, kdo tam bydlí, ale většinou nemáme nejmenší tušení, co tam dělá. Takže to čeká na vás. No a když už jsem mluvil o tom, to je naším genetické výbavě, tak malinko děsivé je, že když se koukneme na náš genom, tak kolem 1 až 2% toho genomu kóduje samotné geny, což je skutečně nic. Jo? To je mizivý počet. To je jako, teď neodhadnu, kolik vás tady je, ale jako, asi tak, jako kdyby jeden z vás byl ten podstatný, co kóduje geny a ten zbytek tady dělal něco jiného. No a pochopitelně záleží na tom, jak to budeme definovat, dejme tomu ty opakující se sekvence jako line a sign, tak to je takový těžký definovat, co to vlastně je, jestli je to cizopasná DNA nebo nějaká stavební DNA a podobně. Nicméně, když sečteme zbytky nebo takové paměťové pozůstatky kontaktu člověka nebo našich předchůdců s virovými infekcemi, tak zjistíme, že kolem 8 až 12% našeho genomu jsou vzpomínky na tyhle ty kontakty. To znamená, nějakým způsobem se do našeho genomu zakomponoval DNA, původně teda většinou RNA,
těch virových infekcí a už v tom genomu zůstala. V současné době je neaktivní, to znamená, ona se nedokáže znovu zaktivovat a začít fungovat jako ten samotný virus. Ne, ale zůstala tam. Byla to prostě cizopasná DNA, co nám tam zůstala. A vemte si, že jenom týhletý je 5 až 8x tolik, než úseky, co kódují naše geny. Což samo o sobě je vlastně dost děsivý. Já virolog nejsem, mám k té skupině celkem daleko, nicméně mě fascinuje, tak jsem si dovolil tady aspoň několik takových snímků. Jednak to není jako žádná homogenní skupina. Ty viry vznikaly nezávisle na sobě a tomu také odpovídá jejich v podstatě nekonečná diverzita, ať už vezmeme velikostní, dějte se jak vlastně od úplně malinkých, až po velikost nějakých těch mimi nebo panduravirů, ty dosahují velikosti bakterií, takže jsou už v podstatě jakoby viditelný optickým mikroskopem, pokud teda vymyslíme nějaký šikovný způsob, jak je vizualizovat. Jejich obrovské množství na počet druhů vůbec si neodvažujeme odhadnout, jaký jejich počet je a díky tomu, když budete chtít, tak si snadno nějaký objevíte, najdete, popíšete a můžete si ho popsat, jak budete chtít, nebo ne teda úplně, jak budete chtít, ale podle toho, kam budete mít nějaké vazby, takže tady kolegové popsali nedávno, aby měla Ostrava svůj vlastní. Kdybychom se podívali na jejich početnost, to znamená, teď nás nezajímá ten počet druhů, jenž skutečně netušíme. Ale když se dělal nějaký odhad, kolik jich je na počet jedinců, tak pokud je tady mezi námi matematik, tak to bude chápat. Jo? Ale já mám tak nejsem a ty vysoké čísla nechápu. A kdybychom je dali za sebou, tak jako i kdybychom je vyjádřili v počtu kilometrů, tak nám to stejně nic nepoví. Jelikož tušíte, co je 10 na 21. kilometru? Já vůbec. To je nějaký šílený číslo. No, tak když se to dělá v milionech světelných let, tak sice to číslo poklesne, ale stejně je to jako úplně děsivý. Tak jsem si to zkoušel spočítat, tak by ten ohon z těch virů několikrát obtočil naši galaxii celou. To je jako hodně. Sice to číslo nechápu, ale jako když to obtočí naši galaxii, tak si myslím, že je to fakt hodně. Tak a my jsme se všichni s těmi viry v nedávné době setkali a trošičku chápem, jak fungují, vstupují do těch buněk, tam se namnoží, ty buňky se můžou rozpadnout, nemůžou zůstat celý. Tam jako těch možností je spousta. A my máme nějakou imunitu a bojujeme s nimi, časem teda dokážeme je buď to úplně zlikvidovat v tom našem těle, anebo je to, což je klidně i ten způsob toho covidu, že jo, když se to povede, tak ten covid je pak fakt jako zničený a už v našem těle nezůstane jediná virová partikule, anebo tam může dojít nějaké rovnováze, kdy my ho potlačíme a ten virus je tam někde schovaný, to jsou ten EB virus nebo ty viry, co nám pak občas můžou způsobovat ty opery, to znamená, oni jsou stabilně v tom našem těle, občas můžou zdivočit, anebo taky se jim to vůbec nepovede. Ale já jsem vám chtěl tady ukázat jeden hezký balanc, který existuje, kdy není to založené na jednotlivci, ale na populaci. To znamená, že ta imunita je založená na imunitě té celé populace. A jedná se o jednobuněčného prvoka, protista, označeného jako cafeteria. Tohle to jméno zvláštní dostalo kvůli tomu, že objevitelé, když o něm diskutovali, tak často se dávali v místní cafeterii, takže ho po ní pomenovali. A on může být infikován nějakými velkými viry. No nicméně, on také může být infikován takovými úplně malininkatýma virama. A to je jako zvláštnost, že existuje nejenom virus, což je v kytce, v živočichovi, v bakterii, to jsou ty bakteriofágové, ale existuje i virus, což je v jiném viru, takzvaný virofág. A takže ani když jste virus, tak nemáte jistotu, jo? Taky můžete být cizopasený. No a tenhle ten malinký, ten virofág, je většinou integrován nějakým způsobem do genomu toho svého hostitele, ale je stále aktivní. Jo? To je něco jiného, než co jsme si teď ukazovali, že my tam máme těch 12%, jo, těch neaktivních. Tenhle je stále aktivní. A sedí tam a spí tam a nic tam nedělá. A ve chvíli, kdy je ta hostitelská buňka napadená tím zlým velkým virem, tak on se zaktivuje a napadne ho. Pochopitelně v tom daném jedinci tomu už to nepomůže, ten chcípne.
to je zabitej, jenomže díky tomu se namnoží do okolí velký počet nejenom těch zlejch virů, ale i těchto těch jejich virofágů. A co se stane, tady je to ukázané v té populaci, pokud ta populace nemá zakomponovaný ten virofág, tak v podstatě časem celá vychcípe, jelikož je ta zlý viry zlikvidujou. Ale pokud tam ten virofág je, tak on se aktivuje, začne se dostávat ven do té populace a byť tam občas teda nějaká chudá buňka chcípne, tak většina těch buněk je díky nim uchráněna. Takže úplně skvělá je zase ukázka balance na úrovni celé populace. Nic takového jako jinde nebylo popsané. Tak a já jsem vám taky na začátku naznačoval, že zatímco medicína bude chápat ty infekční agens jako něco zlýho, tak my je musíme chápat i jako něco pozitivního. Něco, co hluboce zasáhlo do evoluce a to způsobem, který je zase vlastně neuchopitelný jistým způsobem. Něco jako ty vysoké čísla v té matematice. Kdysi dávno totiž tady byly úplně jiné typy buněk, ty buňky získaly nějaké symbionty. My to teď chápeme, že tady máme tu takzvanou endosymbiotickou teorii, kdy máme v sobě v podstatě všichni obyvatelé této planety mají v sobě mitochondrie, občas je teda můžou ztratit, ale kdysi je měli. A ty, co jsou zelený, tak v sobě mají plastidy. Což chápeme jako taková hezká dohoda mezi těmi původci, co dali vlastně vznik těch plastidům a mitochondriím a těmi jemci, to znamená těmi, já nevím, archy nebo těmi prabuňkami. Jenomže zatímco u plastidů tam byl asi skutečně sněden na začátku a pak se tam etabloval, nějak tam zůstal naživu, tak u té mitochondrie tomu tak asi nebylo. Jelikož je to alfa-proteobakterie a všechny na ostatní nebo většina ostatních známých alfa-proteobakterií jsou v podstatě cizopasníci. Takže tohle byl cizopasník, co vstoupil do té buňky a začal se v ní chovat tak, jako to běžně alfa-proteobakterie dělají. Jenomže z nějakého důvodu u toho předchůdce té mitochondrie a všechna je stejná. To se stalo jednou, tenhle ten event, tahle ta situace se stala jenom jednou v minulosti. Tak se ten cizopasník s tím svým hostitelem nějakým způsobem dohod a od té doby tady zůstává v podobě té mitochondrie na věky věku. Kdyby k tomuhle nedošlo, tak ten svět vypadá úplně totálně jinak, než to, co tady známe. To, jak tady funguje, to, jakým způsobem vlastně vypadají ekosystémy. Nic toho současného světa by tady neexistovalo. Kdyby nebylo tohodle skvělého nápadu jednoho cizopasníka a jednoho hostitele, co se spolu na začátku dohodli. No a kdybychom se podívali obecně na to, co ty cizopasníci, ty infekční agent, zase tady to chápem v tom nejširším slova smyslu, způsobili jako pozitivního v té evoluci, i když zase pozitivní, to je otázka, že jo, my to chápem teď z toho našeho pohledu, když my jsme tady a koukáme se na to, ale z pohledu těch, co neuspěli v té evoluci, tak to asi tak pozitivní nebylo. Tak co oni vlastně způsobili? Jsou jistým způsobem zodpovědný za vznik mnoha buněčnosti. Další byl vznik sexu. Jelikož sex se nám sice může zdát, že je zajímavý, že se nám líbí, ale on se nám líbí kvůli tomu, že je evolučně důležitý, takže ono je to opačně, že jo? On kvůli tomu, že je důležitý, tak se nám líbí. A jdeme do toho sexuálního množení. On má spoustu jako nevýhod. Ale jedna z těch velkých výhod je, že ty potomci jsou mimo jiné antigeně odlišní od svých rodičů, a tudíž jsou odolnější vůči patogenům. Takže ty patogeny nebo ty infekční agenty mají pak mnohem složitější. Oni se sice můžou adaptovat na jejich rodiče, ale jejich děti, potomci těch rodičů jsou jiný a ten infekční agent vlastně musí začínat od začátku. Ty infekční agenty většinou mají tu výhodu, že jsou malí, množí se, mají kratší generační dobu, to znamená, že počet cyklů nebo generací, co ve vás udělá bakterie nebo virus, během nějakého onemocnění je stejný, jako my jsme udělali od doby, kdy jsme se postavili na zadní. Jo. Takže vemte si, že ta mutační rychlost je mnohonásobně vyšší a oni se dokážou snadno adaptovat na ty svoje hostitele. Jenomže ve chvíli, kdy do toho vložíte ten sex, tak jim to hodně, hodně teda stížíte a zakomplexujete. Vnímání něčeho hezkého, vnímání krásy, což souvisí se sexuální selekcí, tak opět
do jisté míry to souvisí s existencí infekčních agens. Speciace, to znamená vznik druhů. Evidentně ty infekční agens, ty cizopasníci, patogeni, nám zvyšují počet druhů. Ať už jsou tam nějaký mechanismy, jako třeba volbachie a hmyz, teď do toho nechci zabíhat do detailů, anebo prostě tím, že oni se specializují na ty dominantní druhy v těch daných ekosystémech. To znamená, jsou to jistým způsobem takový trobini hůdové, co potlačují ty dominantní zástupce, ty dominantní druhy a tím dávají šanci těm ostatním. Což pak následně může souviset i s tou samotnou speciací. Něco ke genomu a pochopitelně to, čím jsme začali, to znamená vznik tou endosymbiotickou teorií. Vždycky, když se potkají dva, v tom smyslu ten infekční agent a ten jeho hostitel, tak začíná nějaký souboj. Na začátku toho souboje oba dva bojují o život jistým způsobem a buď to zvítězí jeden, nebo může zvítězit druhý. Ovšem, zejména když zvítězí ten patogen jednoznačně, tak ono to vlastně není vítězství. Jelikož je tady nebezpečí, že časem by si toho hostitele vyhubil a vymizí společně s ním. Zatímco když zvítězí ten hostitel, tak tam je to vítězství jednoznačný, ten patogen má smůlu a zmizí jako z toho světa taky. Znamená, že vždycky se ten vztah začíná nějakým způsobem balancovat mezi sebou vzájemně. Tady jsem dal jenom takovou ukázku, jak to teda dělají patogeni, nebo tady je to teda patogen, tady to můžeme označit jako patogena, jelikož způsobuje onemocnění, kde nám vstupuje do interakce s tím imunitním systémem, ten náš imunitní systém na něj za chvíli začne cílit. Konec konců věděli byste, jak dlouho je člověk, když máte, já nevím, nějakou angínu nebo chřipku, jak dlouho je člověk nemocný, když je léčený a neléčený. No, když je léčený, tak 7 dní, a když je neléčený, tak týden. Jo, v podstatě to vyjde úplně na stejno, jde jenom o to, že my tam děláme nějakou podpůrnou léčbu a čekáme na to, až si uděláme ty protilátky a toho patogena zlikvidujeme. No jo, jenomže tomu patogenu se to nelíbí, on nechce být zlikvidovaný. Takže si dejme tomu po nějaké době, po těch 5, 6, 7 dnech, kdy na něj zaútočí ty naše protilátky, tak si vymění ten svůj v uvozovkách kabát, to znamená ten plášť, ten tu vnější podobu, na níž ty protilátky útočí a ten imunitní systém toho člověka musí znovu začít vymýšlet, vylepšovat je, což trvá těch 5 až 7 dní, pak teda je má vyladění, zaútočí na ně, jenomže on se mu mezi tím zase vymění ty pláště. Takže takhle to dělá spoustu těch infekčních agent, že když musí žít a interagovat s tím hostitelským systémem, tak dejme tomu každou chvíli změní tu svoji podobu. Nebo se může někam schovat, nebo se může nějakým způsobem maskovat a tak dále. Těch možností je vlastně, nechci povědět nekonečné množství, ale i velké množství tedy. Jak vlastně unikat těm imunitním systémům a nakonec po nějaký dlouhý teda koevoluci dochází k tomu kýženému balance, kdy ten hostitel není moc poškozován, ale současně ten cizopasník není zlikvidován. Můžeme se na to podívat i z pohledu nějakých infekčních onemocnění v nedávné době, takže tady je taková ukázka, jak se mění ta nebezpečnost, ta virulence, to znamená ten negativní dopad na ty hostitele u myxomatózy. Zpočátku byla vysoce virulentní, vysoce nebezpečná, hodně zabíjela ty svoje hostitele, ale postupem času v podstatě snižuje tu samotnou virulenci. Těch možností tady máme, proč tohle vidíme, tenhle ten vztah je několik. Jedna z nich může být, že my vlastně vidíme jenom ty patogeny nebo ty cizopasníky, co jsou v zásadě hodný těm svým hostitelům. Jelikož ty, co k ním nebyli hodný, tak z tohohle světa zmizeli. To si ty hostitele vyhubili a pak zmizeli taky. Takže to je jedna možnost. Ale další možnost je, oni teda vlastně asi budou platit obě dvě současně, je, že je to i v zájmu toho samotného cizopasníka, aby si snižoval ten negativní dopad na toho hostitele. Jelikož opět, zatímco z toho pohledu medicínského budeme chápat, že ten patogen je to zlo, ten zhmotněnec toho pekla, který jsem byl poslaný, aby nám škodil. Ale to on vůbec nechce. To je biologická entita a ta nechce být zlá nebo hodná, ta to takhle nechápe. Ona tady chce být, množit se a vyprodukovat co největší počet svých potomků. To je jejím cílem. To je vlastně to memento, co stojí v té evoluci. A když se hostitele zabiju, tak žádný potomky neudělám.
Naopak, když ten hostitel bude dlouho žít a já budu mít možnost dlouho infikovat další hostitele, tak to je ten můj cíl, to je ta snaha mého života, kvůli čemu jsem tady na té planetě jako patogen. Takže vidíte, že tam je nebo existuje nějaká snaha snižování té virulence, té patogenity, když jsme si pověděli, že se to takhle nepoužívá. No jo, ale my tady nemáme jenom takovýto jednoduchý chápání té vzájemné interakce tím, že patogen vstoupí do toho hostitele a začne tam nějakým způsobem se dohadovat nebo nedohadovat s jeho imunitou. To je jako jedna složka celé záležitosti. A další složka je epidemiologická. To je, jestli se vůbec ta infekční agent a ten svůj hostitel můžou potkat. Tady máme na tom Ačku ukázaný celkem jednoduchý systém. Je to člověk, nějaký anofeles, který ho může infikovat malárií. Jenomže ten anofeles žije i v místech, kde nežije ten člověk, a člověk žije v místech, kde nežije ten anofeles. To znamená, že tam k tomu kontaktu nemůže docházet, tam nemůže dojít ani k té infekci, natož abychom vůbec začali uvažovat, jak ta infekce vypadá nějak imunologicky v tom těle. To je vlastně až nadstavba. No a teď si vemte, že ten systém je mnohem složitější, tak jako je ukázaný někde na tom C-čku, D-čku a podobně. Jo. To znamená, je tam člověk, jsou tam domácí živočichové, mezi nimi nějaký virový patogen může kolovat. Do toho nám můžou vstupovat volně žijící živočichové. To, co tady ukazujeme, tak takhle by mohla fungovat, já nevím, ptačí rybka nebo i nějaký z těch jiných typů teda těch virových nákaz. To znamená, je to něco, co máme mezi volně žijícíma ptákama, co máme mezi domácíma živočichama, ať už ptákama nebo savcema, tam se to nějakým způsobem namixuje a potkává se to s tím člověkem. A najednou ten systém už je extrémně složitý. Myslím, ten epidemiologický, a to ještě vůbec nemluvíme o tom, co se stane, až když se ten patogen nebo ta infekční agent do toho samotného těla dostane. Jenom, kdybychom se koukli na onemocnění, tady je to teda způsobený klasickým cizopasníkem, plazmodiem vyvolávající u člověka bahenní zimnici nebo malárii. Je to onemocnění, co historicky zabilo, těžko povědět, jestli nejvíc lidí, ale rozhodně signifikantní počet lidí na této planetě. Zasahoval vysoko dokonce až do jižní Skandinávie, jak vidíte tady na tom snímku, ale v současné době už jenom tam, kde je ta tmavá fialová. Tam se vyskytuje, nicméně pokud bychom se podívali na místa, kde zabíjí, tak je to dominantně subsaharská Afrika. Ne, že by jinde zabít nemohl, ale je to vlastně zanedbatelné. Ten původce, máme tady 4 původce, plus to je ještě nějaký pátý, ale na ten teď můžeme zapomenout, jenž to onemocnění vyvolává, je to vivax, ovále, malérie a falciper. Zatímco ty první dvě nic moc nedělají. Ano, člověk onemocní, někdy si toho ani nevšimne, někdy si toho všimne, ale v zásadě s tím může fungovat. Ale až to poslední, to je zodpovědný za absolutní většinu úmrtí na tohleto onemocnění na planetě. A jak je to možný? Jak vlastně, jak to, že ty ostatní mají ten balanc mezi ten člověk a to plazmódium si našlo ten balanc a tohleto plazmódium si ten balanc nenašlo. Teď já jsem povídal, že správný cizopasník hostitele nezabíjí a tenhle ten ho teda zabíjí fakt fest a hodně. No, to jsou ty ukázky toho, kde už máme ten disbalanc. Jelikož tenhle ten cizopasník není náš, zatímco ty ostatní se adaptovali na člověka jako ovále a vivax a podobně se adaptovali na člověka už kdysi dávno, žijí s námi po 100 000, možná miliony let a dokázali jsme si za tu dobu najít ten balanc mezi námi a tím patogenem a on už nám moc neubližuje, tak to plazmodium falciparum, ten největší zabiják, se na nás adaptoval celkem nedávno. On je původcem u lidoopů, to znamená tady teda specificky u goril. A jeden jakoby kmen nebo jedna podskupina těch cizopasníků skočila na člověka nebo se adaptovala k tomu, aby dokázala žít v člověku, jenomže bohužel to doba toho soužití není dostatečná na to, abychom my tam ten balanc mezi tím svojí imunitou a tím cizopasníkem našli. Pochopitelně, až s ním budeme žít další 100 000 let, tak se tenhle ten balanc ustanoví a on bude stejně benigní, nebo víceméně benigní, jako ty ostatní lidská plazmódia. Ale bohužel k tomuhle, k této situaci došlo teprve nedávno
a my jsme tedy od našich nejbližších příbuzných dostali něco, o co jsme teda fakt nestáli. Teď jsme se pohybovali v oblasti nám vlastně vzdálené, daleké. Pojďme teda do našich luhů a hájů. Tak víte někdo, kdo je ptákem roku letos? Zvonek, no vidíte, skvělý, máte. A takže to ptákem roku je zvonek, tady je takový hezký zvonek, ale v těch kolečkách je ošklivý zvonek. Tam je zvonek, kdy se mu něco děje. A ten zvonek chcípá. A chcípá na takzvanou kermítkovou nákazu. Jejím původcem je ptačí trichomonózo, takže jednobuněčný bičíkovec, který se běžně vyskytuje u holubů. A může se vyskytovat nejenom u holubů, může být u spousty dalších ptáků. Většinou jim nic nezpůsobuje. Zase je tady dlouhá koevoluce tisíců, milionů let. Jenomže najednou vzniknul nový kmen, to klonální kmen A1. To je jenom, že ho tak pomenovali. C1, jak se ho pomenujem. A ten se specializoval na výskyt u pěnkavovitých, takže mimo jiné zvonci, ale i pěnkavy a další pěnkavovití ptáci. A u nich je vysoce virulentní. To znamená, že zatímco ty ostatní trichomonózní kmeny se u těch ptáků nějak vyvíjejí v tom voletě, občas teda můžou vyvolat onemocnění, ale většinou moc ne, tak tenhle ten kmen vzniknul nově, evidentně nebo a z největší pravděpodobností se zmutoval nebo vznikl teda ve Velké Británii, odsud se dostal do zbytku Evropy. Od roku 2011-12 od té zimy i na našem území a na mnoha místech snížil populaci, zejména těch zvonků, kdy jsou na to hodně citliví, o polovinu, někdy dokonce až na čtvrtinu původního stavu. Takže to je zase ukázka toho, že i dlouhodobě existující patogen najednou může zmutovat a ten jeden kmen, vysoce nebezpečný kmen, nás začne, nebo toho hostitele, na kterého se specializuje, začne jako devastovat. A to i na území, kde s ním dlouhodobě žije. Tam jenom bych měl k tomu poznamenat, že ve chvíli, kdy se teda vyskytne ta kermítková nákaza, tak je nutný tu kermítku vyčistit, ty ptáky teda nakažený bohužel nechat pojít, ale hlavně teda zajistit, aby se od nich nemohli nakazit na tom kermítku ty další ptáci. No a pak máme situaci, kdy zavlečeme patogen na nový území, kde se setká buď to úplně s novým hostitelem, anebo s naivní populací toho hostitele, na němž nějakým jiným území běžně žije, kde už si mezi sebou našli ten balanc, ale ve chvíli, kdy my ho zavlečím někam jinam, tak začne škodit. Tohle se stalo, kdybychom tady vyběhli ven, někam do okolních luhů a hájů a nachytali si tam ptáky, tak zjistím, že většina těch ptáků nebo část těch ptáků bude mít v sobě plasmodia. No a takovou jako ptačí malárie jiný, než co máme my jako lidi, ale tak je to takovýhle typ toho onemocnění. No a ono je vlastně všude na světě, ale chybělo v minulosti na nějakých ostrovech. Nějakým způsobem se tam nikdy nedostalo, takže ty ptáci se s ním nikdy nesetkali. To, co tady vidíte, je Havaj a šatovníci, je to něco podobného jako Darwinovy pěnkavy na Galapágách, to znamená velká radiace těch ptáků nebo těch druhů ptáků. A oni si tam žili spokojeně až do doby, než tam člověk zavlekl jednak komára pisklavého, Culex quinquefasciatus, to je blízký tomu našemu pipěncovi, a zápětí spolu se zpěvným ptactvem, co si tam sebou nosil, že jo, místo magneťáku, tak aby si pouštěl nějakou muziku, tak si vzal sebou zpěvné ptactvo z kontinentu a tím tam zavlekl tohodle cizopasníka, tu ptačí malérii. No a následkem té infekce velké množství druhů těch místních šatovníků úplně vyhynulo. Nejenom, že byli nemocní, ale oni vyhynuli. Poslední útočiště pro ně byly ty nejvyšší polohy, to je Havaj, že je sopečná, takže jsou tam vysoké kopce, chladné lesy a v těch chladných lesích to nevyhovuje těm kulexům. Těm komárům, ty se tam nenastěhovali a tudíž se tam ty ptáci mohli schovat, jenomže jim to pochopitelně nevyhovovalo, nebylo tam žrádlo, byla tam zima a tak dále, no ale nebyla tam ta nemoc. Takže část těch druhů unikla do těch vyšších poloh a teď se zdá po pomalu 100 letech, že začínají sestupovat zase zpátky dolů do těch údolí a pomalinku už si začínají hledat ten balanc s tím cizopasníkem, který jim sice stále způsobuje celkem vážné onemocnění, ale už je aspoň nezabíjí.
Jo, a za dalších 1000 let už to zvládnou úplně a najednou se z toho stane benigní onemocnění, tak jako u těch našich ptáků, kdy oni s tím fungují, občas to nějakýho zabije, ale jinak většina z nich je nakažená, aniž by jim to cokoliv udělalo. Takže pak už to bude vypadat, že se nic neděje. Jenomže v té akutní fázi velké množství těch druhů vyhynulo, už je tady nemáme a nikdy je mít nebudeme. No a kdybychom se podívali na člověka, tak i u toho člověka se setkáváme s onemocněními zavlečenými z jiných oblastí. A možná to celkem značným způsobem zasáhlo do vývoje lidstva, a to i na našem kontinentě, v Evropě. Jelikož z těch původních lidí, těch původních asimilací, z těch obyvatelí té Evropy, tady nic nezbylo. A když se učilo, že docházelo k té asimilaci, že jako ty pronikli v zápětí, se vyměnili geny a kulturu a tak dále, a ono se to moc nevypadá. Prostě ty nájezdníci, co dobyli tu Evropu, tak ty původní obyvatele, co tady byli, prostě vymydlili a konec a vůbec se s nima nebavili. A jak je to možný? Jak to, že ty Evropani byli tak slabí a nedokázali se těm východním nájezdům upránit? A my jsme jejich potomci, jo, těch z východu. No, jedna z možností je, že oni sebou dotáhli morové epidemie, na něž byli částečně zvyklí. Takže sice oni byli nemocní, ale je to nezabíjelo, nebo aspoň ne v tak velkém množství. Zatímco ta původní evropská populace byla vůči tomhle patogenu citlivá a tudíž, když jí sem ty nájezdníci dovezli, tak to vyhubilo místní obyvatelstvo a ten zbytek byl domlácen teda sekyrou mlaty. Konec konců ty infekce, Yersinia pestis, černé nemoci, se opakovaly po dlouhá staletí a většinou měly zcela obdobný nebo stejný průběh, kdy vznikly někde na Dálném východě, někde v mongolských čínských stepích a odsud buď to po hedvábné stezce, která je teď nově budována, a nebo po výměně lodního zboží se dostává na západ kontinentu, do Evropy a následně tedy si pak šíří tou Evropou a zanechává za sebou spoušť. Zdá se, že v minulosti ty kmeny, teď tam myslím kmeny toho patogena, byly vysoce virulentní a zabíjely ty lidi mnohem účinněji než v současné době. Tohle onemocnění nebo Yersinia pestis nevymizela ze světa. Stále si tady vyskytují menší epidemie všude po světě, zejména v subsaharské Africe, častěji to bývá v oblasti Madagaskaru, ale jiné země nejsou uchráněny. To by vás možná nenapadlo, že ve Spojených státech se s tím stále můžete setkat. Ale není to, že byste se nakazili od lidí, většinou se nakazí to od psounů nebo od nějakých jiných volně žijících živočichů a hlavně to onemocnění není tak vážné. Jednak teda máme antibiotika, takže se to dá celkem snadno vyléčit a jednak to onemocnění nemá tu sílu, tu rezonanci, jako to mělo v těch minulých staletích. Ty kmeny, které teď tady kolují, jsou mnohem hodnější a vlastně už se nachází ten balanc i s tou naší populací. Když se koukneme tedy na pohled na infekční onemocnění, tak v minulosti jsme měli pocit, že ta infekční onemocnění začínáme postupně potlačovat. Dokonce se, tohle je jeden z takových hoaxů nebo fake news ve vědě, kdy se uvádí, že koncem 60. let bylo prohlášeno, že je vlastně čas na to, abychom infekční biologii přesunuli pouze do historických úvodů medicínských knih. Sice asi nikdy tato věta nezazněla, nicméně to odráželo ducha doby. To znamená ten náš pocit, že skutečně ty infekční onemocnění už jako lidstvo začínáme zvládat. Několik z nich jsme dokázali zcela zlikvidovat, ať už to byly teda pravé neštovice, na čem se podílel i značnou měrou, nebo vlastně vůdčí osobností toho potlačení byl Raška. Od nás, bohužel tedy, bylo to v období komunismu, takže uznání se nedočkal, tak jak to s komunisty bývalo a byl vlastně oceněn až teda po revoluci. No a stejně tak se nám povedlo značným způsobem
omezit jedno onemocnění u dobytka, které nám zase nešlo ani tak o ten dobytek, ale spíš o ty hladomory, co následovaly, pokud ten dobytek zhojnul. Takže to bylo další infekční onemocnění, co se nám povedlo zcela z toho světa vymítit. Takže ano, tyhle ty dvě úspěchy tady máme. Navíc se objeví úspěchy v souvislosti s antibiotiky nebo s vakcinací, jenomže zase od těch 70. let se nám část těch patogenů začíná vracet, takže tak úspěšní jsme nebyli a uvědomujeme si, že nejenom, že ty patogeny se nám vracejí, ale dokonce se nám objevují nový, což teď máme tady jasnou ukázku toho covidu. Takže musíme si uvědomit, že to je věčný balanc mezi tím, co dokážeme zlikvidovat, co nedokážeme zlikvidovat a jestli ty patogeny budou nebo nebudou na nás mít nějaký negativní dopad. No a tady, tohle je jenom taková mapička ukazující vznik vlastně nových ohnisek, nějakých steronových nebo nových infekčních onemocnění všude po světě. Mnohé z nich pocházejí z volně žijících živočichů, což opět odkazuje vlastně na tu současnou epidemii covidu, ale předtím to byly podobný, jako byl SARS, MERS a podobně. Konec konců AIDS původem také pochází od lidoopů, to znamená, je to zoonóza, stejně tak, jako třeba byla ebola, lasa a podobně. Takže tady v té divočině, ať už tou divočinou, ale myslíme cokoliv, jo? Nemusíme tím myslet jenom skutečně tu džungli schovanou někde v subtropické Africe nebo v tropické Africe, ale klidně tím může být džungle našich velkochovů, kde si napěstujeme nebo vypěstujeme nějaké nové patogeny mezi námi domácími živočichy a tyhle ty patogeny se pak vnesou do lidské populace a začnou vlastně škodit nám, anebo konec konců oni, když budou škodit těm domácím živočichům, tak nám to pochopitelně také vadí. No a mimo to, tady máme velké množství patogenů wildlife, to znamená ty, co postihujou ty volně žijící organismy kolem nás. Já jenom tady jsem měl několik těch snímků, spíš ze začátku, aby si člověk odkázal nebo uvědomil, že na začátku té epidemie jsme to vnímali úplně jinak, jsme na to koukali jako na něco, co se děje kdesi daleko, že v té Asii, když jsme už začínali mít ten strach. A pak najednou teda to bouchlo po celém světě, takže to je spíš taková historizující snímek. My se ale musíme uvědomit, že každoročně tady máme velikánský epidemie, nebo ty sezónní epidemie, klasické chřipky, která v současné době je utlumena, ale to je spíš chováním těch lidí, ne tím, že by ten virus už neměl tu sílu ve chvíli, kdy se lidé zase začnou chovat tak, jak se chovají, nebudeme nosit ty roušky a podobně, tak musíme počítat s tím, že místo covidu tady budeme mít zase ty sezónní vlny chřipky, ale občas do toho budou ještě takové extrémně silné vlny. A vlastně to vznikne tak, že my si tady vypěstujeme nějaký nový kmen. Tam je to jednoduché, jelikož oni si snadno dokážou povyměňovat teda tu genetickou informaci mezi sebou, ty jednotlivé kmeny. Většinou to vzniká někde v Asii, ve velkochovech prasat, slepic, drůbeže a tak dále. Adaptuje se to na člověka a pak to prolítne tou populací celosvětově. Takže to je jeden takový aspekt. S ním už musíme počítat. A hlavně my ještě, to jsem tady chtěl také zmínit, my se většinou bavíme o tom, jestli to ty lidi nebo hostitele zabije nebo nezabije. To znamená, uvádíme si ty počty úmrtí, počty zabitých lidí a tak dále. Což je pochopitelně děsivé, ale i když ten člověk zůstane živý, nebo ten pacient, nebo ten hostitel zůstane živý, tak mu to nějakým způsobem každá ta patogenní infekce, teď už se bavíme fakt o patogenech, takže z toho medicínského hlediska, zasáhne do života. A to se takzvaně počítá taková ztracená léta života v důsledku nemoci. Že vidíte, ne infekce, ale nemoci. A kdybychom počítali, že člověk se může dožít, než se tak nějak to tělo rozpadne nějakých 90 let, tak pokud se jich nedožije v důsledku onemocnění, tak tam ty léta musíme odečíst. Ale i dokud je živý, tak mu ta nemoc může způsobit nějakou neschopnost. Neschopnost pracovat, neschopnost plnohodnotně žít. Což se vyskytuje hlavně ke konci života, ale pochopitelně těchto epizod můžete mít několik během svého života. Že jste dlouhodobě upoutaný na lůžku, prostě nemůžete dělat to, co chcete a tak dále. Takže když my chceme nějakým způsobem kvantifikovat negativní dopad onemocnění na člověka nebo na tu lidskou populaci, tak to
počítáme v těchto jaksi ztracených let života v důsledku nemoci, i když to nemusí být i absolutně ztracený léta, ale jenom, že nám to nějakým způsobem poškodí. No a existují tady nějaké odhady, a to jsou odhady ale z loňska, to znamená, že letos pochopitelně, vzhledem k tomu, že ta epidemie nám tady stále běží, tak budou mnohem vyšší. A většinou se to počítá na nějakou populaci, třeba populaci našeho státu. Takže 90 tisíc, teď už to bude nějakých 110 tisíc let života, 110 tisíc let života jsme v tomhletom státě ztratili kvůli covidu. Vemte si, kolik by se za to, co by se v té době dalo udělat, jo. Takže ty dopady těch onemocnění, ty disbalance, pokud se někde vyskytne, jsou skutečně jako katastrofický a globální. Že? Jsou nějaké odhady teda celosvětový, kolik milionů let, ale zase musíme počítat, že se nám to mezi tím navyšuje. Co by se za to dalo udělat? To zase je to něco jako to číslo matematický, vůbec si to nedokážu představit, co by se s tak dlouhým a intenzivním teda časem dalo dělat. No a teď pojďme si ještě ukázat úplně na konci několik těch velkých disbalancí, které se vyskytují v tom současném světě ideálně kolem nás. Když se nám objevuje nějaký nový patogen, nebo jsme si patogen už existující někam zavlekli, tak asi nejznámější je chytridiomykóza žab a mloků. Tenhle ten patogen původně se asi vyskytoval někde v oblasti jihovýchodní Asie. Konec konců s tím se budeme setkávat dost často, že to zlo, ty patogeny se nám objevují v té jihovýchodní Asii, odkud pak zasáhnou celý svět. A tam evidentně s místními druhy žab či mloků nijak vážně neinteragoval, byl to ten hodnej cizopasník, co si je dlouhodobě hýčkal a ty hostitelé o tom ani nevěděli, byli asymptomatičtí. Všem bohužel odtud se dostává do celého světa a v současné době se odhaduje, že už 100 druhů obojživelníků po celém světě vyhynulo. Je to největší extinkce, k níž vůbec kdy došlo, nebo my máme zaznamenanou. A bohužel tedy tyto druhy zmizely a už se tady nikdy neobjeví, teda pokud v budoucnu nevymyslíme nějaký geniální způsob, jak z té DNA znovu obnovit toho daného živočicha. No a Evropy se to zatím moc nedotýká, tedy ty naši zástupci jsou celkem odolní, co se týče žab, ale bohužel to neplatí u mloků, tady máme jiný malinký druh u mloků a západní Evropa je odmlokována. Postupně se to teda blíží k našemu území, takže uvidíme, jak to zvládneme, jak to zvládnou naši mloci nebo naše populace mloků, jelikož to je stejný mlok, jako v té západní Evropě, ale na západě od nás už mloky moc nepotkáte. Když už jsme u těch hub, já jsem povídal, že ty houby jsou vždycky chudinky, taky otloukánci, ale teď zrovna u těch infekčních agent, co devastují wildlife po světě, tak ty houby za to můžou velice často, tak existuje takzvaný syndrom bílého nosu, je to něco u netopírů, tady teda za to asi můžeme my, to znamená na našem území, teď myslím Evropa, možná částečně Asie, se tenhle ten patogen vyskytuje dlouhodobě a vlastně to ani není moc patogen. Jo, ty netopíři jsou nakažený, infikovaný, ale moc jim to nedělá. Výjimečně, možná když jsou nějak oslabený, mají nějaký v uvozovkách netopíři AIDS, taky to může zabít, ale jinak to většinou zvládnou. No ale ve chvíli, kdy se to zavleklo omylem, nevíme jak, do Spojených států a do Kanady, tak zejména v oblasti západní části Severní Ameriky, východní části Severní Ameriky došlo k poklesu té populace až na desetinu. To znamená 90%, někde až 95% těch netopírů vyhynulo. Chcíplo na následek této infekce. Bylo to celkem zajímavé i to odhalení, jak to funguje. Na tom se podíleli kolegové od nás fakulty. Fajn, ten netopír je plesnivý, možná to nevypadá hezky, že jo? Možná ho malinko svědí čumáček, který má ty bílý plísně, ale jako kvůli čemu by ho to mělo, pane bože, zabít. Jo? No a ono to asi souvisí s tím, že ta houba není jenom takhle na tom čumáčku, ale ona je všude. Takže tohle je pohled, ono to má autofluorescenci, takže tohle je pohled na blánu toho netopíra a všechny ty žlutavé svítící flíčky, to je vlastně ta houba, která je v té kůži. A to by samo o sobě taky nemuselo ještě vadit. Spousta z nás, všichni z vás, budete mít někdy v životě nějakou onychomykózu, no, nebo aspoň kožní mykózu. A taky vás to nezabije.
Tak jak to, že jedno chudáky zabije? No, asi to souvisí s tím, že on je to zbudí v zimě. Kdy ten netopír vyletí ven, začne spalovat zbytky svého tuku, svých zásob. Bohužel v té zimě nic nechytne, takže nemá čím doplnit. A navíc ještě, jak se dostane na světlo, tak ten riboflavin produkovaný tou plísní začne působit toxicky na jeho tělo a v podstatě se intoxikuje. Takže je to kombinace té intoxikace plus teda to, že chudák spálí ty zimní zásoby a následně teda vysílením chcípne, spadne někam na dno té jeskyně a tam teda pojde. Abychom nezůstávali teda pouze u žab, mloků a netopírů, tak se můžeme podívat i na člověka. Zase na tom se podíleli kolegové i od nás fakulty. Moc hezký objev. Člověk může být hostitelem až 400 druhů, které žijí všude možně, můžou být v plicích, hlavně teda známe asi ty kožní onemocnění. Musí splňovat většinou tu schopnost žít té vyšší teplotě, jelikož pokud jim vadí vysoká teplota, tak v zásadě nemají šanci na tom našem těle nebo v tom našem těle žít. No, asi nejběžnější dermatomykóza je způsobená trichofytonem rubrum, to je vlastně antroponotická houba žijící dominantně na člověku a člověk se stává i zdrojem té infekce. To je ta, co nám způsobuje kožní potíže nebo onychomykózy, to jsou ty houby pod nechtama. Ale pochopitelně existuje i velké množství zoonotických houbových onemocnění, kdy se volně vyskytují u těch volně žijících živočichů, zase většinou asymptomaticky, ani to nepotkáte, ale občas se to může dostat i na toho člověka. No a najednou u nás se začal zvyšovat počet jedné takové specifické dermatomykózy, zejména u dětí, a často to bývalo ve spojení s Vánocema nebo vysvědčením. Takže bylo vidět, že ty děti jako něco dostávají, že za odměnu, že byly hodné, tak k Vánocům dostají tuhle tu nemoc, jo? Nebo za to vysvědčení hezký dostají tuhle tu nemoc. Jo? Se začalo uvažovat, co se stalo, a to je namalovaný. Ty děcka dostali mrče, to bylo zcela asymptomatické, ale jak se s ním ňuninkali, tak to od něj chytli. No a jakže to tady nebylo v minulosti, tak my jsme jednak země, kde je největší počet domácích miláčků na člověka, to znamená, jsme jedni z největších chovatelů na světě, ty mrčata jsou tady hodně oblíbené a z nějakého důvodu se zdálo, že ty malochovy to už nestíhají, že ten zájem o těch mrčat byl moc veliký a tudíž je začali dodávat velkochovy. No a bohužel teda asi v nějakém z těch velkochovů se na veliko vyskytla tato infekce, aniž by si toho kdokoliv mohl všimnout, jelikož, jak jsem povídal, je to asymptomatický, ty mrčata vypadají úplně v pohodě, nic jim to nedělá, ale bohužel jsou zdrojem té infekce vůči svému okolí a tedy výjimečně i vůči tomu člověku. Takže to byla taková zajímavá detektivka, jak se hledalo, jak to, že najednou v Čechách je tohle onemocnění mnohem víc než v okolních zemích. Ještě na chvilinku zůstaneme u těch hub, ale teď se podíváme na kytky. Začneme teda daleko, ale ty ostatní příklady už budou z našeho území. Týká se to kaštanovníků. U kaštanovníků, teď myslím těch jedlech, jo, kastánea, tak existuje onemocnění vyskytující se v Asii, kde je opět dlouhodobý balanc mezi hostitelem a tou houbou. Odsud se to dostalo do Spojených států a částečně teda Kanady, kde hlavně na východě byly obrovský kaštanovníkový lesy, který ale bohužel tenhle ten balanc neměli a ta houba je totálně zlikvidovala. Zlikvidovala několik milionů nebo miliard stromů, takže ty lesy během velice krátkého období zmizely, což mimo jiné v nějakých oblastech sebou neslo, když se odlesníte, tak ten plošně velký území, tak ta země není zpevněná, ty deště způsobovaly bahnotoky a ty vesnice, co byly v těch údolí, byly těma bahnama spláchnutý. Takže to, že zavlečete z Asie houbu, tak v důsledku vám bahno spláchne vesnici. Navíc zmizely možnost obživy, protože ty kaštany jsou jako celkem chutný u nás, si teda můžete dát maximálně tak o Vánocích pečený kaštany, ale v jiných oblastech nebo v jižní Evropě se to běžně jí, dělá se z toho mouka a tak dále. Takže zmizla i obživa pro spoustu lidí a v současné době už tam ty kaštany nejsou. Ty respektive oni nějaký tam ještě zůstávají, ale už nejsou schopní být dostatečně velký, je to spíš takový houští a nedokáží tedy plodit. No ale abychom nebyli teda jenom v dalekých
zemích, pojďme k nám. U nás byly celkem běžné jilmové lesy, zejména v těch vlhčích oblastech, a jilm byl běžný strom, něco jako javor nebo cokoliv dalšího. Jenomže po té, co se k nám dostala, tady to bylo trošičku složitější, s tím onemocněním opět pocházelo z Asie, odsud se dostalo do Ameriky, odsud se zase zpátky dostalo do Evropy, už malinko pozměněné, ale to není celkem důležité. Zase asijský jilmy jsou vůči téhle houbovému onemocnění celkem odolný, zatímco ty evropský jsou málo odolný, a z těch našich jilmů současné, jich prostě 99% jilmů z našeho území a evropského území zmizelo a v současné době teda zůstávají, zejména teda jilm vás, ten je jakž takž jako odolný, takže s ním se ještě můžete setkat. A zase spíš platí, že to budou nějaký menší houštiny, ty velký stromy jsou stále jako citlivý vůči tomu onemocnění. Ale vzhledem k tomu, že už je to tady 100 let, tak se začíná pomalinku nacházet nějaký balanc a máme šanci, že do budoucna si ty jilmy snad udělá nějakou imunitu a dokážou s tou houbou žít tak, jako s ní žijou houby jilmy v Asii. Bohužel hned další záležitost je, co napadá opět ty naše lužní lesy, jsou olše, tak ani olše nemůžou uniknout. Opět se sem dostává houbové onemocnění. Tam dokonce je ještě takový zajímavý aspekt, že když jste oslabený v důsledku nějaký imbalance s jedním patogenem, tak klidně jiný patogen, který u vás byl a na něm jste si už dokázali ten balanc jako dlouhodobě udělat, tak v tu chvíli, kdy vy jste jako potlačený, tak on se začne chovat jako oportunní onemocnění a začne vlastně jako vítězit. Jo, to znamená, v běžném stavu byste byli v balanci, ale když jste poškozený jiným patogenem, tak jste v imbalanci, což je tady hezky ukázaný, že existuje v podstatě nějaký nosatec, který jako s tou olší je celkem OK, ale v chvíli, kdy je ta olše poškozená, ta její imunita je oslabená, tak ten nosatec začne způsobovat celkem vážné dopady na tu olši jako takovou. No, další, když už jsme v těch lesích, tak máme ještě nekrozu jasanu, celkem další nové onemocnění, co je tady nějakých 20 let, ale zpočátku teda se o něm moc nevědělo a až v těch posledních, dejme tomu, 10 letech začíná být běžnější a když půjdete do lesa, tak si najednou můžete všimnout, že ty jasany tam sice stojí, ale takhle jim jako usychají ty konce větví. No a jedna z těch poslednějších masivnějších výskytů je, že ani javor nám nezůstává uchráněn, zejména klen, takže tady se označuje ta sazná nemoc, zase když by chtěli víc, tak tady je několik článků v živě věnované teda tomuto onemocnění a bohužel teda i ty kleny u nás začínají být napadený celkem masivně v těch posledních 5-6 letech tímhletím houbovým onemocněním. No a takhle bychom pochopitelně u těch lesních nebo u těch dřevin mohli na našem území pokračovat, ať už bychom se podívali zase na nějaký houbový onemocnění jehličnanů, takže si všimněte, že v poslední době kolem nás zejména ty ryberné smrky v těch městských zástavbách tak jako nějak mizí nebo začínají opadávat. Stejně tak už dlouhou dobu si všímáte asi zajisté kolem sebe, nebo vy se ani nemůžete pamatovat tu dobu, kdy to bylo jiný, kdy kaštany, teda teď ten kaštan koňský, tak začíná opadávat nebo zežloutne v létě, jo, místo, aby zažloutnul jako ostatní na podzim. Je to kvůli tomu, že na našem území, on není na našem území původní, on je teda z Balkánu, v počátku tady teda si žil v pohodě, ale pak se za ním dostává z toho Balkánu i klíninka, což je minující takový malinký motýlek, který způsobí, že ty listy teda zžloutnou nebo zhnědnou už během léta a vlastně jsou dost neestetické, nicméně ten strom to dává. To, co to nedává, je buxus zimostrás, ten je celkem běžně se používal všude, jelikož netrpěl na žádná onemocnění nebo jenom výjimečně, ale v současné době se sem dostává jednak takový malinký motýlek, celkem hezký, který ho devastuje a likviduje na veliko a navíc ještě opět v kombinaci s nějakými houbovými onemocněními. Takže zatímco ty buxusy byly všude jako běžnou dominantou, byly z nich dělaný nějaký na zámcích bludiště a podobně, tak v současné době jsou čím dál tím vzácnější, pochopitelně zase pod tlakem nějakých insekticidních a fungicidních zásahů. Je můžete udržet v životě, ale spousta teda té výsadby postupně mizí.
Jo, i tady kolem naší fakulty je to vidět, že během těch posledních několika let se kácejí čím dál tím častěji, jelikož už jsou hnědé, ošklivé, nezajímavé. Prostě něco takového už tam nechcete mít, takže to asi spíš likvidujete. Pokud tohle je všechno vlastně ukázka toho, že si zavlečeme toho patogena z místa, kde byla tam balanc, s tím hostitelem do místa, kde ten balanc není a kde se musí časem udělat. On se udělá, ale někdy to trvá miliony let, někdy tisíce let, někdy to může trvat jenom desítky let, ale vždycky to nějakou dobu teda si vezme. Takže kdybyste se chtěli někdy zapojit, tak existuje několik aktivit sledující tyto invazní zavlečené druhy. Tady je to trochu u hmyzu, ale pochopitelně u těch ostatních taky to možné sledovat. Jenom abych nezůstával pouze u těch hub, protože jenom jsem parazitolog, tak jsem chtěl ukázat několik málo situací, kdy jsme si zavlekli na naše území něco, co pak napadlo i zbytek Evropy, takže jednak je to motulice velká, tu jsme si zavlekli z Nového světa, kde běžně žije s místními jelenci, opět je tam dokonalá balanc s tím hostitelem, ona jim nic moc nedělá, oni mají několik málo jedinců v zažívací soustavě, teda v játrech, a ta motulice je v zásadě spokojená, ten hostitel taky. Ale ve chvíli, kdy se dostala na naše území, tak tady napadá naše lesní kopytníky a ty bohužel na ní nejsou adaptovaný. Takže to může buď to těžce zdravotně postihnout, nebo je to může dokonce i zabít. No a původně to bylo zavlečené na naše území a odtud se to dostalo do zbytku Evropy, takže to je něco, co my jsme dali našim okolním státům. Ne teda jenom, další ohnisko bylo z Itálie a z Itálie se to teda dostává taky hlavně do jižní Evropy, ale tu jižní Evropu jsme si zajistili my. No a možná doufám, že jste slyšeli o projektu Česká krajina, o vysazování divokých konňů, zubrů a dalších velkých kopytníků do naší krajiny. Jsou to skvělí ekologičtí inženýři, utržují tu krajinu v nějakém stavu, jaký chceme, aby se nám líbila, aby byla dostatečně pestrá a podobně. Nicméně bohužel, jako ani u nich se nemůžeme vždycky vyvarovat nebezpečí, že se sem nějak zavleče nějaký patogen a začne jim na veliko škodit. Ještě jenom, abych nepovídal, že všechno špatné pochází z té Asie, tak někdy se něco špatného, jak si z té Evropy dostává i do toho okolního světa. Jedním z nich je západonilská hrečka, což je onemocnění vyskytující se zejména teda v jižní Evropě a Africe, občas i u nás nebo v těch našich končinách. A v zásadě jsme na to zvyklí. Zase je tady nějaká dlouhodobá balanc, jak s lidskou populací, tak i s těma dalšíma populacemi ptáků a tak dále. A ve chvíli, kdy jsme to zavlekli omylem, zase nevíme jak, do Spojených států, tak během 5 let, byť byly nasazeny všechny síly vědecké, administrativní a další, aby to onemocnění bylo zastaveno, tak během 5 let to dobylo celé Spojené státy. Když si vezmete, že Spojené státy jsou jednou z nejsilnějších ekonomik, ani oni to nedokázali zastavit, tak je jasné, že někam něco zavlít fakt není nejlepší nápad. No a následně tedy hynuli na veliko ptáci, koně a bohužel teda i lidé. No a abychom teď z toho velkého světa skočili do toho malého světa, tak nemusí to být vždycky jenom tím, že vy něco někam zavlečete. Ale může to být klidně tím, že ten daný patogen nebo ty jednotlivé linie nějakým způsobem pulzují. Já jsem povídal, že je to běžné v té jižní Evropě. Ale občas se stane, z nějakého důvodu, my zase nevíme z jakého, že ten infekční agent nebo ten patogen začne se šířit tou Evropou. Jenom na několik málo let a pak se zase stáhne zpátky. Konec konců takovouhle pulzaci budete znát o spousty živočichů. Nebo i nemusí to být jenom živočichové, můžou to být i kytky. Takže takhle v roce 2017 a 2018 najednou se začal zvyšovat počet těch infekcí nebo počet teda lidí infikovaných tou západonilským virem a u nich teda vnikla ta onemocnění, ta západonilská hrečka.
desetinásobně vůči těm předchozím letům. A pochopitelně naši politici nelenili, aby to okamžitě zneužili a začali teda povídat o tom, že s nelegálními uprchlíky se sem dostává, že jo, nějaký onemocní a tak dále. Ku podivu vlastně nebyl až tak daleko od pravdy, jelikož to sem zavlekli skutečně migranti, ale v tom smyslu jako migrujících ptáků. Otázka, jestli jsou legální nebo nelegální. No a vzhledem k tomu, že naše země je země s jedním z největších zavčelení nebo zaúlení, to znamená, že máme největší počet včelstev, i když ne úplně, třeba v jižní Evropě jich mají ještě více, ale máme tady největší počet včelařů na počet obyvatel, protože jinde po světě je to spíš business plán, zatímco na našem území je to víceméně hobby, takže je tady velký počet malochovatelů, který chovají včely jako hobby, tak se jich velice týká a je to stále i téma, které rezonuje v té naší společnosti. Zavlečený kleštík včelí, varroa opět teda pochází, tady zase platí, že to pochází z Asie, dostala se na naše území, dostala se vlastně na území celého světa, zůstává už snad jenom Nový Zéland a Austrálie, kde se nevyskytuje. A bohužel teda, zatímco ty asijské včely nějakým způsobem víceméně spíš ekologicky než biologicky nebo než imunitně si dokážou s tím kleštíkem poradit, tak naše včely tohle to neumí. Takže ten kleštík je zodpovědný každoročně za úhyny, až se odhaduje několika desítek procent včelstev na našem území. No a nakonec bychom si mohli povědět, že ne vždycky to musí být vysloveně zavlečení úplně do nového, do nové oblasti geografické, jako byl třeba ten kleštík nebo West Nile do Spojených států nebo ty houbové onemocnění ze vzdálených koutů světa, ale někdy může jít pouze o postupný, o postupné šíření toho patogena do nových území. A někdy za to ani člověk nemůže. Zase my sice chceme z nějaké podstaty lidstva, aby ty věci byly neměnné. Aby zůstávaly tak, jak jsme na ně zvyklí, tak, jak jsme se v nich naučili žít, ale bohužel takhle svět nefunguje. A ta biologie už vůbec ne, nebo ta živá část toho světa už takhle vůbec nefunguje. To znamená, neustále se tady něco kolem nás mění, nic vlastně není stabilního. Jediná jistota je, že tady nic nezůstane tak, jak jsme to znali. No a tohle, dejme tomu, jedna z ukázek, co dělali kolegové, kdy začali sledovat, jak se na našem území šíří nové kliště, nazvané piák, a zatímco ono bylo dlouhodobě známo jenom v té jihovýchodní části našeho státu, tak díky zapojení mnoha očí, díky takzvané občanské vědě, kdy lidé mohou teda vyfotit nějaký divný klíště a poslat ho z mobilu teda pomocí nějaké aplikace a tam je vyhodnoceno, jestli se jedná o klíště obecné nebo o tohle pijáka, tak díky tomu najednou se zjistilo, že to klíště postupně osídlilo velkou část našeho území a nejde jenom o to samotné klíště, ale společně s tím klíštětem se na naše území dostává i jedno onemocnění. Není to teda onemocnění lidské, je to onemocnění psí, je to babezioza, která ještě do roku 2016-17 nebyla v České republice, to je v té době, kdy vyšla tato mapa, ale hned teda v následujícím sezóně se na našem území objevila, etablovala a od té doby je tady vlastně stabilně s námi svázána. Takže, jak jsem povídal, máme tu jednu jistotu a to, že v budoucnu se ten disbalans bude stále objevovat, ale z toho dlouhodobého hlediska se toho nemusíme až tak moc bát, jelikož bude znovu a opakovaně ten balans ustanovován. Potíž je, že ty vítězové, až se zpětně ohlédnou, tak poví, že to bylo vlastně fajn, že ta země, že ta krajina, že ty patogeni nezůstávají ve svých polohách, že se neustále mění a díky tomu, dejme tomu, jim umožnila se dostat na výsluní. Ale pochopitelně ti, co v tom boji nějakým způsobem podlehnou, tak se na celou tu situaci dívají jinak. Takže to byl poslední snímek a já vám tímto děkuji.
Tak a teď počítám, že je čas na dotazy nebo na nějaké povídání o tom, co vám buď to nebylo jasné, nebo co by vás naopak zaujalo, klidně i z jiných oblastí, pokud vám dokážu odpovědět. Tam je účinný oddělový případ Wolbachia. Samozřejmě, jak jsem lékař, jo, to hodně líbne, ale jestli byste to nemohl trošku rozvíst, to je jedno z klíčových míst vaší přednášky. Tak ano, já jsem tam tu Wolbachii měl pouze zmíněnou. Wolbachie je něco skutečně extrémně zajímavého. Je to bakterie žijící v tělech svých hostitelů, už mimo ně nedokáže vůbec žít, takže stabilně svázaná s tělem svého hostitele. A nemůžeme úplně jednoznačně povědět, jestli je hodná nebo zlá. Vždycky bude záležet na to, jakým způsobem se na ní podíváme. Ona ve chvíli, kdy se dostane do populace nějakého nového hostitele, tak může způsobovat několik změn. Může způsobovat jednak feminizaci samců, to znamená, že ze samců se stávají samice. Může způsobovat částečně neplodnost a může způsobovat taky takzvanou cytoplazmatickou inkompatibilitu, což je takové zvláštní slovo, o co se jedná. Ona se totiž dokáže dostávat do další generace pouze z matky. To znamená, matka na své potomstvo přenese tuto Wolbachii a tím pádem to potomstvo bude infikováno Wolbachii. Jiná cesta v podstatě moc neexistuje. Ona není někde venku, že by se jí někdo mohl nakazit, jo, nelítá ve vzduchu, není to kapenková infekce, nic. Takže pokud je matka nakažená Wolbachii, tak všechny její potomky té matky budou také Wolbachia pozitivní. Takže když se setká nakažený samec s nakaženou samicí, mají nakažené potomstvo. Když se setká nakažená samice s nenakaženým samcem, tak všechno potomstvo bude nakažené. No ale co když se setká nakažený samec s nenakaženou samicí? Ta Wolbachie ví, že ona se nemůže dostat do toho potomstva. Prostě fyzicky to nejde. A tak si poví, tak fajn, když tam nemůžu být já, tak žádný potomstvo nebude. A to znamená, že ten samec po té kopulaci s tou samicí vlastně tu samici z evolučního pohledu zabije. Ona zůstane živá, ale už nikdy nesplodí žádné potomstvo. A tak byste si mohli povědět, že to je něco fakt jako ošklivýho, že to ta Wolbachie dělá, což tady je jistým způsobem ošklivýho. Ale ona si tím zajistí, že během velice krátké doby v té populaci všichni potomci budou nakaženi. Protože ty samice, co nejsou nakažený, tak se časem setkají s nakaženým samcem a ten je vlastně vyblokuje z toho pohlavního množení a zůstanou jenom ty, co můžou dávat těm svým potomkům. No, tím pádem zase z hlediska hmyzu vzniká nějaký protitlak vůči tomuhle a je tam snaha, aby docházelo vlastně k oddělení těch populací Wolbachia pozitivních a negativních. A to je jeden z hnacích silů, nebo možná, že to je jedna z hlavních hnacích sil vysoké diverzifikace hmyzu, nebo teda členovců. Ono se to vyskytuje nejenom u hmyzu, ale i u jiných členovců. Takže to je jeden z důvodů, proč tady můžeme mít možná tak vysoký počet těch druhů. Tak a ještě k tomu, kdybychom se pak na to podívali z medicínského hlediska, tak je tam jedna zajímavost. Já se to zkusím jednoduše popsat. Ty Wolbachie umějí udělat ještě další věc. A to, není to běžný, ale existují takové kmeny, které pokud jsou v tom svém hostiteli, tak omezují šanci, že se nakazí nějakýma infekčníma agens. A tohle bylo zjištěné, že když budou, dejme tomu, u komárů, tak on se méně častěji nakazí třeba dengue, nebo žlutou zimnicí, nebo zikou. To jsou infekční onemocnění působená nějakýma virovými patogenama. A tak si lidi povědí, no to je skvělý, takže my vlastně, kdybychom měli ty komáry nakažený touhletou Wolbachii, tak oni by se nám nenakazili těmito virovými infekcemi, které se pak následně mohou dostat do člověka. Upozornění, zdaleka to nedělá každá Wolbachie, jo? To je to výjimečně, že to nějaký kmen umí udělat. Ale ve chvíli, kdy se tohle zjistilo, tak byla snaha nějakým způsobem
tenhle ten kmen do těch Khmerů dostat. Zpočátku to moc nefungovalo, trvalo to celkem dlouhou dobu, ale nakonec se to povedlo. A najednou my máme kmeny, to je tady ten Khmer, to je Aedes aegypti a Albopictus, a je dominantně teda aegypti, kterým přenáší ziku žlutou zimnici dengue a chikungunya. A tyhle ty modifikované Khmery byly vypuštěny do té krajiny. Na několika místech, bylo to v Austrálii, na jednom nebo dvou místech, v Ázii, v Africe a někde v oblasti Karibiku. A skutečně, teď nedávno dělali vyhodnocení, se ukázalo, že v těch místech, kde je tato populace vypuštěná a díky té cytoplazmatické inkompatibilitě se to velice rychle během několika málo let rozšíří na celou populaci těch Aedesů v tom daném místě, tak skutečně, že nám tam klesá množství lidí infikovaných tím dengue, zikou a dalšími virovými onemocněními. Takže úplně jako geniální strategie. A to i z toho evolučního hlediska, jelikož vy si můžete povědět jasně, ale existují takový ty geneticky modifikovaný komáři, co jako se nebudou množit. Jo, a nebo nějakým jiným způsobem budou jako poškozený. To je sice hezký, že takovouhle věc uděláte, jenomže vy, když ji vypustíte do té krajiny, tak oni tam začnou kompetovat s těma místníma, těma původníma komérama. A ty pochopitelně budou mít vždycky evoluční výhodu. Vy můžete libovolně měnit ten genom, ale ve chvíli, kdy jim jako ekologicky nebo geneticky nebo evolučně ubližujete, tak pochopitelně ty, co budou ve výhodě, je nakonec válcujou. Ale tady vy jste tomu samotnému Aedesovi, tomu komérovi, nijak neublížili. Naopak, on bude možná víc happy, jelikož nebude nakažený dengue, když ono mu to většinou nic moc nedělá. Ale vy jste mu nějak neublížili, takže není důvod, aby vlastně ta původní populace tam zvítězila. A nemluví o tom, že tou cytoplazmatickou inkompatibilitou to snadno do té populace dostanete. Takže tohle byl jeden z geniálních teda nápadů, co udělali, a zdá se, že to funguje. Navíc my jsme měli ještě obrovské štěstí, že pokud v té populaci nebo v tom komárovi už nějaká volbachie je, tak ona už si tam novou nepustí. Jo, to bychom měli smůlu, to by se nám nepovedlo. Ale tady bylo štěstí, že oni v sobě žádný volbachie neměli. Takže my jsme do té vlastně naivní populace volbachia negativních Aedesů mohli vpustit tohle volbachia pozitivního. Kdybychom něco podobného chtěli udělat s Culex pipiens, to má komár písklavý, tak tam se nám to nepovede, jelikož tam ty populace v sobě ty volbachie mají a už by si tam novou nepustili. Děkuji. Ano. Já jsem měl dva dotazy. Úplně jako na začátek přednášky, když se vrátíme. Vy jste tam jednak měl takovej ten strom života, kde bylo jako zobrazený, v jakých jako liních se vyskytnul nebo nevyskytnul nějaký parazit. A zaujalo mě tam, že jako z výskytem jako parazitických zástupců tam byl zobrazený archea. Takže to je jako, jaký jsou nějak popsaný jako parazitický archea, nebo kde se to vyskytuje? U těch parazitických archeí tam se uvažuje, že oni jsou to většinou extremofilové. A tam se uvažuje u nějakých metanogenních bahenních ekosystémech, že dochází k nějaký parazitaci. Ale to je jediný, co o tom vím. Tohle uznávám, že to je kapitola nebo část, do níž moc nevidím. A já jsem vlastně ten strom života si vzal od kolegy, který se tím víc zabývá. Takže jako jediný, co vím, že tady někde v těchto těch jako typech toho ekosystému se to má vyskytovat. Ale jaké je tam ta vazba, to si nepamatuju. No, a ta další? Já mám ještě tady jeden dotaz, a to bylo k těm fíkovým vosičkám. Vy jste tam ukazoval takový ten diagram, jak ten fík jako dělá ty květy, že jo, s dlouhou čnělkou, nebo jak krátkou, anebo prostřední. A že teda ty jako fikovnice můžou jako parazitovat jenom, nebo můžou parazitovat prostě jenom ty květy. Oni můžou všechny, že jo, ale někdy se jim to vyplatí, někdy se jim to nevyplatí. To sparazitují dí ta jako nevím co už ta vosička. Ale jako jsem si to zeptat, jestli je tam jako nějaký mechanismus, který by řekněme zabraňoval tomu fíku, aby se choval jako sobecky a udělal jako všechny květy parazitovatelný. Protože chápu, že kdyby to jako bylo v celé populaci těch fíků, tak by to jako bylo blbý. Ale kdyby to prostě udělal jeden fík, tak se vlastně bude takhle jakoby sobecky, že jako kdyby jedno by se rozšířil v té populaci, už by to jako bylo blbý, ale jako kdyby byl jeden,
vlastně měl jakoby výhodu oproti těm ostatním fíkům, že jo? Pášta fíků, co by tam vlezla? Jasně, já to chápu, no. No, já si myslím, že tohle jako obecný problém, to je zneužívání v té dané populaci. To, tady na tom je to úplně jako krystalicky hezky vidět, tak by se to dalo obejít, ale něco podobného se může stát ledaskde. A já bych tipnul, že to můžou být nějaký oscilace. Já si myslím, že se to občas stane. Takhle to třeba funguje, to se mi strašně líbí. Když se bavíme o tom cizopasení, tak víte, jaký pták je symbolem Spojených států? Ano, hrál bělohlavý. Ale to je cizopasník vlastně, jo? Protože tam vždycky v části té populace jsou jedinci, co nelovějí a vlastně to loupějí, kradou těm ostatním. No, to se mi teda líbí, že Spojené státy si zvolili takovýhle symbol, OK, ale to už je na nich. Oni to asi netušili. A v té dané populaci ve chvíli, kdy tyhle ty lumpové, tyhle ty zloději začnou jako být dominantní, tak se celý ten systém začne rozpadat. A ty ptáci mají tendenci v tu chvíli jako nebejt už tak moc komunitní, protože ty škůdci, ty zlodějové, ty kleptopraziti tam začnou dominovat a začnou vlastně soutržnost té komunity nebo té populace jako nerušovat. Takže dojde k nějakému jako změně přeskupení těch jedinců, oni se tam musí změnit tu strategii nebo nějakým způsobem se jinak poskládají a vlastně celý to začíná znova. Takže já si myslím, že ano, ten nápad, jak vlastně zneužívat tu danou společnost, bude asi velice běžný. Myslím si, že se to občas bude stát, ale ta společnost nebo ten truch nebo něco musí mít nějaký mechanismus, jak to krotit. Konec konců to je v té lidské společnosti to samé. Že? Ve chvíli, kdyby tady máme občas nějaký zloděj, tak s ním ta společnost může začít fungovat. A ve chvíli, kdyby tady těch zlodějů začalo být moc, tak už ta společnost nemůže fungovat. Jo? Takže já bych si myslel, že tam budou ty oscilace. Jasně, jak je možný, že vlastně jako jeden se to tak jako vecpe a prostě přinese tam ty svoje chorobé nebo jim. Ne? No, je to těžký. Tato paleo patologie, ona je to spíš na náhodných nálezech, klidně pochopitelně jsme tady něco takového měli. Ono se můžeme podívat, když ty bílí nájezdníci, ty běloši jako zautočili na tu Ameriku, tak oni pochopitelně měli svůj syfl, ale ten nestačil. Ten nestačil na to, aby je zastavili, takže ty naše, co to bylo, neštovice je zdecimovaly. Oni to nebyli jenom neštovice, ono se ukazuje, že tam byly i jiný bakteriální, pak ještě infekce s tím vkombinovaný. Zatímco na území Nového světa byl jednak syfilitída a jednak tungóza, což je blecha písečná. Ta teda dokázala jistým způsobem napadnout pochodující španělská vojska, takže často je zastavili nikoli v hrdiné šípy indiánů, ale tato blecha, která se jim nastěhovala do nohou a vlastně znemožnila pochod a logistické fungování toho vojska, ale nebylo to dostatečné. No. Nebylo to dostatečné a konec jako oni zvítězili. Je to spíš jako na náhodu. No. A vždycky jako ty dějiny píšou vítězové. A zase, jo, kdyby nezvítězili, tak asi budeme mít jiný genofon, genotyp a asi tady nikdo z nás nesedí. No. Bylo tady bychom malinko jinak. Takže my můžeme být jako vlastně šťastný, že jim to pomohlo. Ale těm místním obyvatelům ty to asi vnímali jinak. Já chci k tomu ještě doplnit jednu poznámku, což je jako, řekněme, jako nějaká teorie, kterou jsem slyšel, možná mi vyvrátíte, že jako tady to, proč jako některé populace jsou jako hodně zamoření a jiný zamoření, u těch lidí teda, že to jako může souviset s množstvím chovaných domácích zvířat. Že prostě jako hodně těch nemocí jsou jako nějakým způsobem zoonózy, ať už jako řekněme moderní zoonózy, nebo jako prostě kdysi dávno přenesený. Takže jako ve chvíli jako nějaká kultura, která má jako velkou diverzitu domácích zvířat, že jo, tady prostě jako koně, prasata, krávy, ovce, tak jako jsme spíš víc zamořeni, zatímco ty indiáni byly všude jako lamu. Jo, tohle to platí jednoznačně. Teda mimochodem to, co já jsem ukazoval, to je taky jako hypotéza. Jo. My nevíme, jestli to tak skutečně bylo, jo. Jestli to vymlátil ten patogen, co si sem ty nájezdníci z východu donesli. Ale
Jako je to jedna z možností vysvětlení. A tohle to opět platí. Jo. U většiny nemocí, co jsou teď chápany jako antroponózy, to znamená, že kolují už čistě v té lidské populaci, tak u většiny z nich se uvažuje, že my jsme v minulosti museli získat od nějakých živočichů. Že oni se jako nevznikli de novo na člověku. Ano, nějaký z nich takový budou. Ale většinu z nich my jsme jako získali ancestrálně od někoho jiného. A byly to ovce, kozy, psy, kočky, prostě všechno chovaný, plus hlodavci. Jo. Z těch nechovaných to byli hlodavci, jelikož hlodavci jsou synantropní a vždycky se jako na toho člověka nějakým způsobem vázali. A pochopitelně ty civilizace, co byly víc lovci a sběrači, byly víc v pohybu, tak měli menší počet těch kontaktů a i ta jejich imunita na to nebyla jaksi adaptována. Takže to, co jsme tady slyšeli, jako může skutečně takhle platit. Že díky tomu, že jsme chovali všechno možné, tak jsme si ochočili vlastně, jistým způsobem jsme si ochočili i ty patogeny. Tak mě zajímalo, jestli se nějakým způsobem, třeba mechanickým poškozením dostala mitochondrie mimo buňku, jestli by na ní náš imunitní systém začal reagovat, po případě jakým způsobem? Ne, myslím si, že tutově ne. Že tutově ne, že... Ona by neměla na sobě žádný epitel. To je ten imunitní, a já nejsem imunolog, jo? Takže tahle ta odpověď není úplně jako fundovaná, ale ten náš imunitní systém, aby na něco útočil, tak to musí být tělu cizí. A my vlastně během toho, kdy ten imunitní systém se nám jakoby zaciluje, to je ještě jako v embryonálním a v děložním vývoji, tak on si vlastně ohmatává naše vlastní tělo, kde klidně můžou být i nějaký volný, že jo, mitochondrie a uvolněný části buněk a tak dále. A pokud na cokoliv z toho má tendenci útočit, tak tato složka nebo tato linie je zlikvidovaná, aby nedocházelo k těm autoimunitním reakcím a útokům na vlastní tělo. Takže i kdyby se ta mitochondrie dostala ven, tak nic, to je vlastně stejný jako jakákoliv jiná část našich buněk, co by se uvolnila ven a taky na ní to tělo nesmí zaútočit. Pochopitelně, když to dělá, tak to jsou ty autoimunitní onemocnění a to je nějaká chyba, že jo? To je ten disbalans toho, jak ten systém je vyvážený. Já nevím, jestli jste měli imunitu, to museli mít, ne, nějaký povídání k imunitě, myslím teda v rámci pokroku... Minule, no, tak jo, takže tam jste se o tom asi povídali, jak ta imunita funguje. Ale jako nápad je to zajímavý, ale... Naštěstí ne. Můžu ještě jednu poznámku a dotaz. Je to časově? Jo, to já to tady. Já ten čas neovlivňuji, to tady. Já jsem pracoval v roce 68, 69, 70, 71 v Anglii, v Commonwealthovi, v špičkovej špitále, jako dětský neurochirurg. To znamená, že upozorňuju, že jsem už viděl onemocnění Commonwealthovi v centrálních školících univerzitních a doškolovacích prací. Tyto onemocnění a jednu větu řeknu. Pan profesor Josef Karvál, doktor věd, environmentální knížka, Vánoce, rok 69, mě poslal maminku, končí touto větou. Příroda má ohromné nápravné organismy, pomlčka, až přijde čas podat se Světové zdravotnické organizace, až přijde určitý čas, kdy nápravné organismy, mechanismy jsou vyčerpány krutým bumerangovým mechanismem, nám to vrátí. Co myslíte, měl pravdu vys koronavírus? No konec konců to je taky jako opravný mechanismus. Jo, jistým způsobem. 69 predikce. Ono, vemte si, já jak jsem tady vlastně mluvil taky o těch neuchopitelných číslicích, množstvích a podobně, tak současně tenhle ten svět tady existuje už hodně dlouho a ten život na něm taky existuje hodně dlouho.
A za tu dobu si dokázal udělat spoustu mechanismů na držení toho balance, to znamená vlastně těch nápravných systémů, jak tady zmiňujete. A ta doba je opět, aspoň teda v mých očích, neuchopitelná. Jo, my se dokážeme pohybovat v nějakých desítkách, možná stovkách let. Tisíce už jsou složitý, ale vemte si, že to tady je miliony let. Nebo možná i ty nižší miliardy let. Takže ten čas na to byl, abychom, nebo aby se tu vyvinuli vše možné mechanismy, jak ten balanc zajišťovat. Tak jo, tak ještě, pokud není už žádný dotaz, tak ještě jednou děkuji a tady vám asi bude oznámeno, jaký máme další, nebo jaký máte další plán. Děkuji vám.